Dáme si pokračování Life is Strange. Každopádně, ještě si předtínáme. Osud si zemi vytřel, poradil jsem tročit a všichni říkají, že mám být silná, ale já už to nezvládám. Zase říkám, ty vztahy, prostě ty bandamentů, retardů. Jo, tady to je ono. To je prostě ani beru vždycky všechno podle sebe a to prostě nedokáže pochopit, že každý jinak stavěný a zase někomu by dělal problém zase něco jiného, protože prostě, proto já říkám, znova to opakuji tady, u mě se do mojho stavu by nikdo neplet, tomu garantuju. A jestli ho, tak tam má dveře a může jít teoretičná. Čuču. Tak. All I have to do is find some things Amanda likes and then talk about them. I can do that. Jasně, že to půjde kam. What a bunch of dorks. Bože, takové pičoviny, jo, to je další taková kokotina, co se týče. The Abraxas is a student society. They do great eye, Reggie. A na tady těchto právě tapetách tak dále poznáte právě spousta, protože slušný člověk tam nepíše, jo, to jako říkám rovnou. Fuck. I wish I could have seen the show, Chloe. Já kašlu na koncert, co? Dobrý. Máme to vycvakaný. Jdem za naši pusinkou. Tady to už tak zajímavý není, že... So fucking over him. Jo, to je ta Reggie. I'm serious about it this time. I'm about to fly off the handle here. What does that even mean? I'm at my limit. I'm speaking English here. But are you really? Haha. Nechtěl by je. His hair? So obnoxious. I kinda like it. And the Insta photos of him kissing his own biceps? How old is this guy? That's out of style? No to jsou takový pipiny, které We're tomu supposed to říkají. be trashing him, not whatever is happening right now. Ale We're potom bonding. zjistíte, že dělají to sami ještě nějak jinak. Come on, say something mean. His stupid shoes are always untied. I hate that. Keep forgetting. No more back to start for me. No way. The soup future is in my hands. All I have to do is find some things Amanda likes and then talk about them. I can do that. Busy. Čau, puso. Jeez, Amanda has a huge family. Wonder what that's like. Amanda recommends misery cult, huh? I can work with that. Amanda recommends misery cult, huh? I can work with that. Uhní ty král. Máte ukaž? No, ano, slabý, ale... Na nezavazný vztah samozřejmě. This is for sure upside down. A ty třeba by byla v pohodě, to jako zase taky by se mohlo stát.
Já bych chtěl manželské záchody. Právě byly ideální. A ne, aby se si myslel něco z prostého, jako mě by se líbilo spíš jakože prostě s manželkou, jako. A tomu vy neporozumíte, to je jako. Ah, yes. The telltale signs of a 10 coffee all-nighter. Tak musí se učit, já nevím, vy nevlbivej, ale. Já jsem chytrý, protože mi stačí AI, ale vím všechno v podstatě. I have a couple se of učit. things I could talk to Amanda about, but I could always use more. Good beer, good ethics. What else could you ask for? Nevím. Čau, kuřa, počkejte. One day, I'd like to play Go with Moses and Safi. Just have to learn the game first. Jo, to je ta hra, jak podváděla. Tady něco? Ano. Nebo to se mi jenom zdá. Jo, to jakože to tak splývá jako s tím, jo. Hell yeah, Diamond. Way to go. No naprosto úžasné. Tak a režisérka, ty vole? Bože, ani dělají, kdyby v celé hospodě bylo 100 lidí, ty vole. What? There's no way this is meant to be like this. I thought I was Caledon's resident Polaroid taker, but clearly someone else has taken the plunge. Ah, undergrads. Čerli jsme fotografii. Diamond and Reggie came to a few of my seminars, but I've never seen them hanging out before. How do you do, fellow kids? Alfa. What brings you two to the Turtle tonight? Fearless leader put us on duty. Oh, that's right. Must be exciting, being in a secret society. Yeah, very exciting. Join the Abraxas Society, where you too can become a prestigious artist. And hang posters for Vin's party. You'd think he'd have freshmen for that. So, why do people join Abraxas? It just sounds like a lot of stress. The only thing worse than being in Abraxas is not being in Abraxas. If you want any recognition at all. It didn't used to be this way. It used to be about activism and creating art that matters. Now it's mostly for networking and worshiping Vin Lang, the president. Sounds like No, tak to jde do bummer. piči. Vyřešeno. Well, No, Good luck, you parchanti, guys. vole. I bet you $10 she asks her out. I saw what was in your pocket, Reggie. You have no ends. Could you at least buy me another beer? Nope. You've had enough today. Can you blame me? I'm barely passing econ. The only classes that aren't a struggle were Max's art seminars. It's just not even in my major. Maybe you should switch majors. You're good at photography. You really think so? I mean, they let you into Abraxas, didn't they? You've got a great eye, Reg. Well, you're shit with money. Not a great look for an econ major. You're probably right, but that's not gonna help me now. I gotta pass this goddamn class. Hey, what happened to that award you got? Did you go to the ceremony? I did.
It was so, I don't know, fake, boring. You're the only person I know who'd gripe about getting an award. I don't know. Those sort of hip indie festivals, it's always wall-to-wall white people with one or two notable exceptions. Awful. You start feeling like a little show dog jumping through sparkling hoops. To jsou pičoviny, co řeší, tyhle, to je strašný. No myslím, tam byl polivka z mušli, že? No pičoviny, že zase nevím, ty vole. When in New England, do as the New Englanders do. Můžeme to ještě změnit? No můžeme. Amanda probably knows which beer is actually good. I could ask her. Oh man, I want to get on the bad pickup line board. I wonder if anyone here knows any good ones I could borrow. Awful, XD. To jsou fakt krásné Alright, vášky. I have a handful of topics. I am completely and totally prepared to talk to Amanda like a normal human being. Though I could always get more pickup line ideas. To je moc, Safi ty vole. says the bands that play here are small, but have heart. I'm not sure if that's a compliment. Safi says the bands that play here are small, but have heart. I'm not sure if that's a compliment. Každopádně, jak říkám, jo, třeba někdo tam psal, že dostal, jak se říká, ženskou na blbé tkaničky. Pochopte vy pitomci jednu věc, vysvětlím vám to jedno I proč bet tady. someone in here has a juicy pickup line I could use. Neexistuje 100% a zároveň existuje 100% prostě toho, že někoho můžete zbalit, když trošku zprostý na hovno. No. Takže každý je individuální, což nedokážete pochopit, bohužel ví, že to je původně lomeno internet, jo. Ale každý jde zbalit. Na určitou věc. Jo, nějaká píča, která prostě bude taková jako si myslí, že je něco extra, tak to vás pošle někam. Nějaká, co prostě je taková fajná. Jo, nahoru to je docela dobrý, ty vole, tkaničky, to je super. Gotta love any piece that can make a snowy tree look somehow cozy. Tak jo, tak já jsem potom oblíbený. Well, that doesn't look right. Gosh, these are really beautiful. Caledon doesn't have a monopoly on Lakeport's artistic genius, I guess. I admire commitment to a bid as much as the next girl, but the bid here is just confusing. I admire commitment to a bid as much as the next girl, but the bid here is just confusing. Aha. Easy. A já myslím, že to měl vždycky záměr, ale... Tak, teď je to krásně Gotta vycentrované. love any piece that can make Okay. a snowy tree look somehow cozy. A co jsme se dověděli, že Amanda dokáže být sprostá. Čau pusinky. Ty vypadají jako spokojeně. Jo, to je kluk nebo holka, ty vole, no to nejpodstatný. Jdeme za Safínou. Takže zjistíte se, aha, to ještě parady a to už asi máme. Pravte si za Amandou. Opravte před... Kdy to se udělal, ty pičo? Co to je za podvod? I admire commitment to a bid as much Nebo as že the vy next ještě girl, nějaký obraz? but the bid here is just
confusing. Tak jo, čeština je... Aha. Let's turn this frown right side up. Víte, ani nevíte, co pro ní děláme, ty vole. A to je blbá hra, vole. Ještě to není splněný. No ty fakt, ty vole, ty zvuky z toho spodě, tak kdyby ty vole... Tak kdyby tam bylo... Ani v Redku taková hudba není, vole. Ne, to si nám prdela, ale jakože... To je brutál. Ještě tak zní z dálky, jako kdybyste byli někde... Čau, puso. Seznam členů. Good beer, good ethics. What else could you ask for? Hospoda udržuje kámoky vlastně ničeny. OK. Tak, obraz robota, táhni. If a man doesn't notice anything to go by, this canvas placement isn't part of the artist's vision. All right, I have a handful of topics. I am completely and totally prepared to talk to Amanda like a normal human being, though I could always get more pickup line ideas. Takže obrazy mám vyřešený. Bože, ty stály super kretenské, tyhle. To, co já právě vím, to ani radši nechtějte vědět. No. Nazdar Safino, vole. Tell me you've got a terrible pickup line to share. Are you a campfire? Because you're smoking hot and I want some more. Oh, you're good. Ano, to můžete zkusit All drálu, right, uvidíte I have a ten handful poklad. of topics. I am completely and totally prepared to talk to Amanda like a normal human being. I need to Though stop I can doing that. always get more pickup line My wine ideas. is long gone. Tak. Nap in peace, my friend. No, na to jenom jeden pokus, ty vole. A jo, taková poklidná hudba, jako všechno pohoda. Product. A produkt. Musíme jí lichotit, musíme všechno, ty vole, prostě musíme, to je brutálně, vole. Hell yeah, Diamond. Way to go. Ale to platí jenom ve hře, protože v reálu nemá cenu někoho prostě bulikovat, kdo má nastavení nějakého, to říkám rovnou. To. Ale ve hře to balím všechny, to jako... Ve hře to je naprosto Hell pořádku. yeah, Diamond. Way to go. V reálu bych se určitě nesnažil ani náhodou, protože jak říkám, to, co k vám nepatří, tak se někomu patřit nebude. Close it. Zavřeno. Umím anglicky. Budeme zjišťovat vraždy. To je vražda napsal. Gotta love any piece that can make a snowy tree look somehow cozy. No tak jdeme za naší pusinkou. Why are you talking to me? Talk to her. Okay. Klid, vole. Just talk to her, Max. Nevěříme ti z You know how to myšlenky. talk?
už tak se sice zvracím, ale Usually. i tak by se mi to hodilo. Co si kdo myslí? Víte, jak by to bylo usaděné? Třeba, no, ten se mi líbí, ty vole. A už bych hned šel na akci, vole. Ale většinou by to bylo... No, to by to ani radši nebudu říkat. If I want to get on that board, Jo, vy jste I'm super going to a need some to je extra help. čurák. Tak, jdeme si popovídat s pusinou. Ale tam ještě, to jsme četli, nebo ne? A to je rodina I should fotografů. send this to Yasmin. Gotta keep up with the foot pick tradition. No, skopr. Maybe Víte, I'll to even jako get Tim to pivo, have a ale handful of topics. tak I am prostě, completely and totally prepared to talk to Amanda like a normal. Amanda recommends misery cult, huh? I can work with that. To znamená, že se bude pamatovat. Alright, I have a handful of topics. I am completely and totally prepared to talk to Amanda like Čau, lásko. busy night. Ugh. Julie called off, so I haven't gotten a single break all shift. My bladder's about to explode. Go pee. You can talk to me later. It's a fabulous idea. Don't go anywhere. That's the third glass this week, Reggie. I got this. Bathroom. Now. You are a literal angel. I owe you. XD. Out of the way, freshman! Reggie's lucky I'm not gonna make him sweep up the glass. Mercury must be in retrograde. Lidíte nebyla taková hodná? To je to, co já říkám. Já ty lidi prostě mám rozklíčované během chvilky, já to prostě poznám, jo. A že se vždycky snaží, to je právě jak třeba oni se vymlouvají ty ženské na ty své dny, jo. Ne, ten ocenit tu povahu. Jo, to je prostě jako by to jsou jenom perfektní výmluvy. No. Mám taky kolikrát křeče ty vole, že jdu chcípnout a vždycky se chovám prostě podle toho, kdo ke mně, takže to jsou prostě strašné lži. No nic, tam to, aby Come neřekli, vole, here, my sharp little friends. třeba přinesou štěstí. Moonlighting, huh? Jasně, vole. Hey, photography's a tough industry. To je nějaká krava Češka, tyhle, prej, už máš biliádu, vole. Co se staráš, ty píčo? Víte, co je nejhorší? Next Yeah. time, remember, the class goes on the table. No pouče, ano. Nejlepší je prostě, jak vás někdo začne buzerovat. A přitom toho dotyčně potom, že něco udělá, taky ťuťu. Neodpouštíme, říkám, tyhle falešnosti okamžitě likviduju. Myslím bez toho, jako, že prostě říkám s Bohem, bez to. Já tohle neodpouštím. Vždycky musí stát za mnou. Vždycky. Nesmí existovat výjimka. Ale mě to byl schopný tam pokousat nějaký čokolon a ještě by řekl, ne, ty si za to mohl sám. Takové píče podkovám, pak to jsem radši sám, vole. Píčo, ale kdyby se dostalo jít, tak pes letí 100 km za hodinu, vole. Co za hodinu? Za sekundu, vole. Za setinu, píčo. Tohle hra mi zase na sere, to bude už jak FIFA, ty vole. Zátisklo, blablabla. Čau, lásko. Podíváme se ještě jednou. She's back from the bathroom. Maybe now we'll have time to No, chat. třeba, že se uklidnila, vole. Oh, my bladder thanks you. Tell your bladder it's my pleasure. Oh, and I saw you fix the paintings. We're gonna have to put you on tape. Třeba tady tohle. 3leté dítě by se o tomhle nebavili. Jo? A tam ta píče bude tvrdit něco, že jako mu je snad 10. Říkám, já si budu svoji verzi a u mě musí mít ta dotyčná 18 plus, říkám to radši ještě prostě tady plus výš, musí být to stejné jak já. Jo? Ne, to je blbé. A ty, že se nosí tepláky, protože to si každá kráva, i když je to líbí, ale jako to je jedno. Ne, já si určuju pravidla. Mě tady nikdo určovat nic nebude, vole. You roll. Yeah? I'm pretty amazing. So hey, you were gonna say something before all that. Že jsi strašně sladká. I když já kecám, vole, ale tak to je fakt, vole. So, you're a misery Ježiš, cult Farinko, fan? tyhle For ty sure. So cool that you know them. Se musím přetvařovat. Ježiš, jsou super.
Yeah, they're great. The, guitar solos, the vocals. So, you've never heard of them? Fuck. Busted. Don't hate me, please. If I had a nickel for every time I pretended to know what the Smiths sound like. So, educate me. I want to know. Misery Cult were the first band out of Lakeport to make it big. They kind of founded the Kdyby Lakeport všichni byli music scene. vystříkané tak z těch svojich píčů, tak by to bylo super. What Ale does právě to je make it to. big mean in this context? I mean, they got college radio airplay as far away as New Hampshire. So yeah, Já to pretty vystříkám, to big. nedokážu pochopit. I gotta know what the deal is with the pickup lines. My buddy Henry and I were co-headlining a comedy night. Holy shit, you do comedy? And this is the first I'm hearing about it? Sorry. Listening quietly, please proceed. So the whole drive up, he's telling me the grossest pickup lines he can think of, trying to get me to squirm. Dumb bro shit. Anyway, it turned into a competition, which I won. Nobody knows grosser pickup lines than a small town lesbian. And the competition turned into the chalkboard? So, give it a shot. What's the best pickup line you've got? Ty se nelozbál. Are you a campfire? 'Cause you're smoking hot and I want some more. Vyhrál Cringe. jsem. Goofy as hell. Perfect. You're on the board, Max. Yes! Tvoje rodina je velká. Those photos on the wall over there. Is that your family? Yep. All 6 of us, my poor mother. I love those goobers. Plus, I'm the oldest, so they have to do what I say. Tak. Recommend a beer for someone who hates the taste of beer. Handlebar cider. That's the max-ist thing on tap. How did you... It's my job to know the regulars. I am the all-seeing eye of Lakeport, Vermont. You're starting to sound like one of those Abraxas guys. That dork-ass rich kid secret society? Bite your tongue. Ale má dobré vlasy, jako my se třeba líbí i krátký. Někdy, nemyslím Amanda, myslím my, jako, ale prostě jako, protože ona má přesně ten střih, kdy může být krátký, dlouhý, to je úplně super. Ale líbí se mi třeba i tady tohle, taky není úplně špatný, když spíš bych to bral do strany, ty culiky. Tak Pipidlo a Punčucha se to najde, viděl, byl jsem úplně hotový. Takže moje žena musí mít všechno prostě. Hlavně ta ochota, ne že jí to nebo neslušet, to mi je celkem jedno. Ona prostě musí být pro mě. I kdybych chtěl do vole. Tak, takže to jenom tak mezi náma. Měli bychom někam zajít. Tak jsme zbalili, tak jo. So, I was thinking, That we should totally do something in Lakeport sometime? you could show off the local music scene. Oh, hell yeah. There's this band, Revenge Horse, that I've been meaning to check out. Based on that name alone, I'm 100% in. Plus, pretending to be into Revenge Horse is way cooler than pretending to be into Misery Cult. Ha ha. So, I like to make sure that boundaries get set early. So, zero pressure, either way. But Tvoje is this a date následky, thing or is this a friend thing? tvoje následky budou mít vážný dopad. Na to bacha. Tohle snažím, takže nám stejně tohle. A vyjdeme Mekle, dáme nikoho, takže my si můžeme dovolit tady randit třeba i celou hrou Life is Strange. Takže jdeme rande. Proč jsme to dělali? Tak jsme se na to mohli vyprdnout. Ještě se to vás zeptat jedno. To je zásadní volba. Ovlivní příběh, kostru příběhu. Hodila se to úplně na jinou kolej, takže dobře si to rozvažte. Pro idioty, kdyby to někdo nepochopil, dělám si mega srandu. Detroit byl super, ten fakt rozhodoval, ale tady fakt ne. Jo, Detroit jsem říkal, že bych si mohl dát někdy, no. A ten to rychle odsejpal, ale... Už ani nevím.
I was kinda... Definitely thinking Bereš a to? date Jsi thing. lesba, já taky, takže You're really fucking adorable. díky. It's a date then. Papa. Je to pravý? Look at you, Max, doing normal people shit like some kind of healthy, productive member of society. How do you Další feel? kráva se společností, I- stáhni s ní do piče. The last 10 minutes are total blur. But Amanda's really cool. Ona je úplně super, jo. Moses! Hey. Oh, how was the shoot? We almost died. We didn't almost die. Yeah, 'cause I saved us. I deserve a medal. Je tak ona So, nastaví. what are we doing? The night's young. We should hang out. Just the three of us? There's a meteor shower tonight. I'm conducting research, but it could be fun with other people. You should come. Both of you. That's perfect. All we need is. Hold on. She's a mile a minute tonight. Nikdo. She gets this way when she's in a good mood. A to je právě dobrý, vole. Nemít piko a zároveň... Courtesy Jak of na to Madame President, Mommy Dearest. At least until she remembers that I have her credit card. Ty rozmazlený sprt. Shall we? A taky bych bral kreditku od rodičů, kdyby to šlo. Bych měl drahé auta, fára, proč ne? Všichni by záviděli. Jako fandu bych jezdil machrovat. Bože, ty Give me starý the Cliff úplně... Notes version of what we're actually here to see. A bunch of little pieces of a shattered asteroid. From 11 million miles away. This is what I get for introducing you to. Wow. So, should we be worried about this crazy asteroid hitting Earth? To už by tě bylo... Not in our lifetime. And it'll probably disintegrate before it reaches the surface. A kdyby ne, tak by to bylo tak Alright, rychlý, že to Max. ani nevíš. You have 24 hours before the world ends. What would you do? Rozfofral všechny prachy, jo. Budeme jakoby novinářka versus fotařka, nebo který je český pičo, co fotografuje. Co chtěla dělat původně, vole? To je zajímavý, co jsi chtěla dělat původně, ani nevím. Let's be honest. I'd probably just put on Return of the Living Dead and eat an entire pizza by myself. Why mess with her teen? She died doing what she loved. Awful quiet over there, Murph. Don't want to weigh in? Oh, I wasn't listening. But, hey, looks like the equipment's working. Eek, why am I not at home wrapped up in a blanket burrito right now? Že tady ty skupinky ve 3 a více úplně nesnáším. Because despite your attempts to convince us otherwise, you're a really sweet person. And you wanted to spend time with us. Aww. Oh, To jsou I žvásty, brought ty vole. cups. Figured that was better than passing the bottle around. This is the best you could do? I don't work in this building. Don't blame me for the astronomy department's bad taste. Mine says, I'm the world's horniest grandma. Grab a mug, Max. Rofl. Já jsem blbá. To taky může být zajímavý, ale... Rofl nerdy, XD, ale... You know me. I love my potty humor. A já bych si dal klučovat, ale doopravdy, ale... I have some good news. It's big, but I can't tell you what it is. You can't tell us you have good news and then I don't want to say anything else until everything is finalized. mysterious. Well, whatever we're celebrating,
I think it calls for a selfie. Oh, let me. I just got this camera and I want to get some good use out of it. What should we say? Damn. I think I have hypothermia. Moses has hypothermia. Co čurat, jo. Ona mi tohle není. I've got income. Já jsem fakt stavený na jeden procesor, jinak I'm když to gonna, vidím, ty abych je běžel dolů you know, v to, ty vole. Do my thing. Good news, huh? You two and your secrets. How you ever hold a conversation with each other is beyond me. Přesně tak, i nad moje, vole. I'm dying to know what Sophie's good news is. Maybe I can somehow convince her to spill. Takže. Zánost mezi námi. Ale do piče. Rofl. Jo, tady to vypadá takové jakože oni jakoby já strašně miluji jednu věc. Jak oni strašně všichni říkají, jestli tě 10 nebo 7 nebo 6 nebo kolik. Ale přitom pak dělají ty samé píč ještě horší. Úplně miluji tuhle buzeranskou společnost. Jo, říkám bez země, já to říkám každý stejně, to jako... Já se nebudu podvolovat. Jako zbalit holku mimochodem není těžký, ale jde o to, že prostě jakoby... No takhle, no. Jako je, protože třeba nejsem fotogenický. Tam potvrzené na milion způsobů. Že v reálu mi třeba řeknou, OK, ale prostě fotogenicky ty fotky jsou fakt hrozný. Ale prostě jde o to, že ano, já nebudu slovat z nároku prostě. Nikdy v životě. Protože... Jo, třeba na tady doma, zase, jak tam byli oni ti tři pitomci teďka venku, a na tady tohle tapetě poznáte prostě, tady to je napsané ještě jako blablabla, jako aby to nějak vyznělo, ale lži, podvody, nesoucit, jo, říkám okamžitě poslal do piči, okamžitě. A vy to dějte to samé, vy co si stěžujete, nějaká kortitelka stahuje, že já se to musím smát, protože jednou, zaprvé, pokud někdo jednou na ex, bude vždycky na ex, ještě vás bude podvádět, okamžitě říkám, ale okamžitě to poslat do piči, okamžitě, pak už je pozdě. Jo, kdybych chtěl jít s někým, tak já řeknu, měj se, jako to je vyřešeno, tak mám vyřešené problémy. Jo, nebo tady zase, jak má třeba starost. A to je tak jako propojené, že třeba by měla starost o někoho jinýho a o vás prostě ne, tak klasika tady tohle. Reggie, s tou skleničkou mě to mrzí. Tak Max, prosím, ať Amanda nedá... Jo, nebo další věc.
že čím víc smajlíků napíše, protože jak píšu aspoň 50, čím víc smajlíků napíše, jak jste kokot a pak zjistíte, že ti sami vole píšou smajlíky jak na běžícím páse. Říkám, to je panda pokryca buzerantů, vole. Já bych dal půl smajlíku. Já jsem, no teď to říkám, já jsem to napsal blbě, ale samozřejmě, tak to je jedno, já se nemůžu vědět, co to znamená. No, jsi nejlepší, Max. Další zracovská věta. Dobroš. Jdem zjistit její tajemství. Ale prostě tady porozlídnem. Fuj, keď jsem Sophie's bombony. second favorite oral fixation. Jak se to fotí, ty vole? Moses and Sophie have been friends for years. Maybe he could help. Dang, Sophie snagged the good stuff from the snapping turtle. Já tady ty ožralické typy úplně nesnáším prostě, jo. To je jako... Only the highest quality drinking vessels for the astronomy department, I guess. Me and Chloe used to daydream about the adventures we'd have under skies like this. Jenže mohli jste, no, ale byli I jste love that krávy. you're my partner in crime. Brfo. As long as you're my partner in time. After everything that happened in Arcadia Bay, I'm lucky I found this place. I haven't been as happy in years. Že tohle nebylo skutečné kamarádství. A víc, co to neuznáte, tak vy kamarádství nikdy nepochopíte. To je prostě škoda mluvit. Bohužel. Tohle nebylo skutečné kamarádství. To je asi jako písnička, vole, odvolek vzpomínky zůstanou uzamčený. Pokud s tím souhlasíte, tak jste Only the pipěnice, highest životě quality drinking vessels for the nikdy v astronomy životě department, I nemilovali guess. a ani milovat nebudou umět. To prostě tak je. What exactly is a comet chaser? Amateur astronomer or fancy cocktail? You decide. Má co vůbec zjišťovat, co nedělá, vole? No čas. I wonder if Moses knows how to get Sophie to talk. To je musím pozbudit. Počkejte. I love how Moses always looks so passionate about his work, even when he's just crunching numbers. Bravo. Moses, this is all super cool. Show off a little. No, tak tancuj nebo něco. To je jedno, ale kašla fotka. Kamu, co tam máš pěknýho? Co tam máš tajnýho? Já radost, jak jsi říkal, do cizích počítačů. Uhni. Tak to nejde, máš štěstí. Hey, Moses. Doesn't some small part of you want to know what Sophie's good news is? No, pš, pš, pš. All right. I think I have an idea. But once we go down this road, we can't turn back. Okay. Jo, minul jsem to zdupal, takže... Give this to Safi, if you can. You'll probably have to trick her into taking it or plant it on her. Like a prank? No. This has rules. So it's more of a game. Whoever holds the bottle cap has to do whatever you say. Well, within reason. Rafa. Moses, I have literally never wanted to play a game more in my entire life. You say that now, but Safi has a very loose definition of within reason. And she'll come for you next.
Okay, wish me luck. Don't do anything I wouldn't do. Oh, you mean like talking to someone who has an obvious crush on me? First of all, how dare you? Second of all, yes, exactly. Exactly. Přitom právě nejkrásnější je právě, když je to fakt vztah jenom mezi dvouma prostě lidma a tohle všechno, celá hra by byla jenom o vás dvou. To by bylo úplně super. Jako, Okay, ne ve hře how am I samozřejmě, going ale, to plant this on Sophie? ale jako myslím to jako stylu, jakože... Jo, musíme jít chodit. Here jste vydá. No. Ach jo. Eat your heart out, Sophie. XD, vole. Kvan. Gwen and her wife are adorable. Já třeba tady tohle neodpouštím, jo. Pokud to má někdo s někým jiným a stylí ty 4 nepože, tak má svou, u mě prostě končí takové. Vy to dějete taky, pokud vám to vadí, protože já chápu, že internet vám zakazuje říkat určité věci. To samé jako se rozmohlo to, že prostě mít jenom jednoho, že je špatný, nebo mít jenom jedno je špatný v podstatě už, protože když jsme No. Musíte si tvrdit zatím prostě, no. Dobře, musíme ukryt zátko. Problém je v tom, jestli to bude mít vliv, nebo je to stejně naskriptovaný. Kyselé bombony. Sophie's like bonkers protective of that bag. Usually never lets it out of her sight. But she does seem busy writing right now. Dang, Sophie snagged the good stuff from the snapping turtle. Only the highest quality drinking vessels for the astronomy department, I guess. Zkusím si ještě projít s Mojžíšem, jestli nám třeba neporadí, kde bychom to mohli třeba dát. Moses looks pretty focused. I shouldn't interrupt him. Teď je otázka... Já jsem předtím I need to hide this bottle cap somewhere that Sophie won't find suspicious. Takže já jdu za AIčkem, vole, jak mi to řekne, vole. Já si tady musím ještě něco zapnout. Já jdu za AI, ať mi hezky prozradí. Tak. Já se podívám na AIčko. Já jsem to předtím měl blbě, tak bych to chtěl mít teď dobře, ale tam je dost možností a otázkou jestli...
Počkej, co? Správné místo za radiátor nebo pod křeslo u okna, tam žádné není, vole. Ježiš, to je úplně dementní, ty vole, já musím vypsat zase přesný název, ty vole, té hry, piča. To je dement, vole. A umí si dobře vymýšlet, co to jako... Ty mám rozkopat trošku, ty vole. To je dement. Mu to psal, jak třeba tomu dítěti po lopatě, vole. Bože, to oni lžou, ty vole, to ajčko lže, pičo. No, z tady těch moc schovek není. Já mám pocit, že jsem to před ním schoval tady. Ale nejsem si jistý. Sophie eats these when she can't slip away for a smoke. It'd be No jo, ale... Sophie eats these when she can't slip away for a smoke. It'd be totally normal for me to offer her one and give her a bottle cap instead. Jo, takhle, aha, čekat. What could I offer? Asi uvidí, vole. Now I've just got to deliver this to Sophie. Pusinka nás převeze. I thought Sophie quit smoking. Is she stressed? That's a lot of cigarette butts. Are they all Sophies? Well, time to put my master plan into action. Hey, Sophie. Find anything poemable? The moon? Kind of. Though I'd hardly be the first. Carl Sandburg called it a friend for the lonesome to talk to. Pretty. I haven't seen a moon this bright outside of Oregon. Oh, a Max biography nugget. Those are rare. You never really talk about why you came here. You already know. Your mom threw me a lifeline. Pulled me out of freelance hell. One of these days, I'm gonna find out what you're running from, Max Caulfield. That's a promise. Papusa. Okay, I'll leave you to your muse.
jsem v prdeli, vole. We got some serious graph action going on here. Teď s tím asi... All right, Max. Let's get this bottle cap into Sophie's hands. Hey, Sophie. Want a piece of candy? There's a few left. Oh, twist my arm. Vyhrál jsem. Shit. It's a conspiracy. Jo, já jsem to udělal. Come on, Max. Surely you, of all people, would let a Ne, to girl právě, have her já to nechápu secrets. nikde, nikdy to nepochopím. And violate the sacred covenant of the bottle cap? Never. You know I'm going to get you back for this, right? Less threaty, more talk. Okay. So, well, I've been shopping around a bunch of my poetry, right? Like, as a collection. And a publisher made an offer. For real? Oh my god, Sophie! That's incredible! Congratulations! To je tajemství opravdu musí jít ho do hrobu, fakt to nechápu. To Thank opravdu. you. Nothing signed or anything yet, so I want to keep it under wraps until all the paperwork gets signed. Understood. Your secret is safe with me. Tak jo, tak jsme to zvládli, okej. Okay. Oh, shit. Hello? This is Safi? Yes, this is Safia Llewellyn Fayyad. Speaking? Samozřejmě, kdybych mohl poslouchat mi telefon, Be jo, right tak back. počkám hned. Že tam jsou právě největší podvody. Kolik ženských lže, piča. Stačí, když jsem na nezvazný vztahy, jak to lhal piča se svým přímo do očí, ty vole. Hnus. So, Return of the Living Dead? What about it? You said you'd watch it while the asteroid hit. Isn't that a zombie apocalypse movie? Return of the Living Dead is a zombie apocalypse masterpiece. I've seen it probably 100 times. Je, konečně tam je viděla. So ty you're vole. gonna watch a movie about the apocalypse during the apocalypse? Ať to má atmosféru, vole. Well, yeah. That's why it's a good pick. Why fight the end of the world when you can embrace it? To co víš, co? I guess. Look at that! What a tale. Jako nezabírám, jako je roztomila, jako, ale... Moses was right. This is awesome. No, to začíná, čáry mary. Tak. No, takže čeština super, tak We okay? přešel fakt dobře, ne? Yeah. All good. Just dizzy. Maybe the champagne. Think I'm gonna take off. Get some rest. I can give you a ride if you wait a few minutes. No, that's okay. I think a walk will clear my head. Think so. Přesně tak. Ani Bolta nemusím volat. Pohra. Tak. No, ono tak za 2 hoďky a tím, že to vždycky všechno prolejzáme, tak to tak na 2,5 hoďky jedna ta. Já jsem opravdu už v té druhé kapitole, ale na začátku, takže jako by to mě to nebavilo, bo to byla taková sletina, ta čeština, že... Říkám, Ačko je dobrý, ale ne na všechny hry, aspoň ne prozatím.
Třeba to budu umět jednou vybarovat i ten I'm kontext. glad Moses invited me out tonight. Nebo tady jsem skončil vlastně, tak to možná nebyla druhá epizoda ještě. No to je jedno, někde jsem skončil. Caledon's a beautiful campus, but it's even better when it snows. To vypadá dobře ve hrách, ale ne v reálu. Ani zase najím a budu pokračovat. To je do první série. Jo, třeba je to, vy máte odkázat vzpomínky prostě tomu svému, nebo on té svojí hraje prostě cizím lidem, vole, kteří stejně by si s tím vytřeli prdel, jo. Nevím, no, je to prostě jako, je to sice vaše věc, je, co chcete, ale jakoby, já říkám se mi nevyhovující. Já si fakt nedělám prdel, my nevyhuje tady nikdo v podstatě, ale to mi nevyhuje v Detroitu, to mi nevyhuje tady, to mi nevyhuje prostě v Zaklínači 3, prostě to je jako, to je jako realita, no, to prostě vždycky kroužím očima, jo. Jediná výjimka, kde mi sedla, tak to bylo zvláštní, že to bylo zrovna v Medieval Dynasty, ale tam měl fakt věty, které bych chtěl slyšet. Až mi to skoro znovu neuvěřitelný. Až jsem to tam potom po několika letech znova, tak už jsem mi nemohl najít, já nevím, ty věty tam byly asi na skriptu, ne, vždycky nějak v náhodné variaci, nebo nevím, ale... Tak. Čemu ještě počkáme, si to třeba nezmizí sám. What a perfect night for walking home. I'll just catch up with Sophie tomorrow. No, tak to už asi Amanda is a keen cultural anthropologist, I see. se fakt strašně líbí, jak vždycky jakoby just waiting to suddenly appear. Call me crazy, but I know that's everything I know. Call the end, I promise this is what you want. What if I'm dreaming? Please don't wake me up. tak jdeme domů. Sophie's chain smoking again? Wonder what that call was about. Potenciální vrah. Wow, Sophie. What did Mr. Snowman ever do to you? Dobrá hudba, jako. Ukaž. So. Now I know who's been leaving all that squirrel gore around campus.
Fotografie. Another Polaroid? Nice. But who planted the bottle cap? And who took the photo? Jo, jo. Teď si vyfotíme slovíčku. Don't get to take a shot like this every day. Wow. You're... This is not a test. Max! The emergency broadcast system is now in effect. I caused this! I caused all of this! Max? Hey, Jo, to se vtedá. hey, are you okay? Something's wrong. Sophie. Hey! Come back! There's Sophie. She seems okay. Akorát to nevím, jestli jsem v realitě, nebo jestli jsem v normální domě. I feel like I should check on her anyway. Better safe than sorry. Můj Ježíšek nám píše. Víte co, jo, třeba ty hodnocení, fakt je lepší, když si to prostě jako by se jdete sami, jo. Já to spíš beru tak, že třeba Gretko, oni tam vypíšou prostě nějaké věci, co tam budete dělat, o čem to je, bla bla bla. A já si pak vyhodnotím, ono to vždycky nejde, protože samozřejmě Gretko mě třeba fakt bavilo nejmý příběhem, jako proti jedničce nebo úplně. Shit! Sophie, hang on! Někdo je zastřelil a je po Safii, papa, takže to je v současnosti. S největší pravděpodobností. Oh, Sophie's fine. For a moment I thought... Ne, tak spíš asi nejsme. Jo, tak to je příjemné, protože vlastně to jsem si chtěl zahrát, ale říkám, ta čeština mi fakt třešťáhla vlastně. Myslím, že ta AIčková čeština fakt stála za hovno, jako jo. Já jsem schopný hrát, prostě to jako... To jsou stopy. Sophie. Sophie? Hey. You okay? To je vražda napsaná. Tam je střelba do srdce. Nebo no to je jedno, prostě někde tam. Max! Proč byl právě emotivní příběh v jedničce, protože
protože bylo neukoukané. A protože Chloe byla první. Undergrads. Když to tady... Nice. But Když to tady who prostě planted the bottle Už jsem to cap? zrady, jako jo. Takže And prostě pro mě who už je took the takové... photo? No, tak umře další, no, pohoda. Navíc to není nic, co by nevěděl, takže... Tady mi už to... Ale na zase to dneska, že aspoň trošku projevili. Takže jsme v současnosti, ale táhne to docela udělat, tak jako, že to bylo, že jsme v minulosti, okay. Life is stretch, double explorer. Don't say that! I won't trade you! To je nikdy No nebylo. matter what you choose, I know you'll make the right decision. I'll always be with you. Forever. Nemyslím teďka Chloe, ale myslím jako... A tohle je právě proto říkám, že dneska už to moc neexistuje, no. Protože... Kdybyste dostali jenom takovou základní volbu, no tež než nějakou úplně zhýralou, tak... Jak byste se rozhodli. Protože jinak kdyby to bylo... Si vás všichni probudovali pohledem, že jste se rozhodli tak, jak jste se rozhodli a tak dále. A to ještě nepočítám další zrovnosti, které bych do toho připočal záměrně. Welcome to the wall, Sophie. Takových je právě na světě je píču 1 z milionů, 2 z milionů. Bohužel, to se velice těžko hledá. Shit. Fuck. Damn, Chloe. I thought I lost you. Again. Amazeballs. I literally just got chills all over my neck. You have powers. Právě You can rewind time, Max. That's fucking insane. já nechci, aby někdo No, mohl Chloe. prosat. What's fucking insane is that being able to rewind time has only caused me more Takže pokud by jenom problems jedno, ale abych bylo and další more 50, jo. heartbreak. A tam vždycky to pouto bude. Proto já bych ji třeba nechtěla, věřím mi nemusíte, to je mi jedno. Jo, je hezká, ale... If high school Max could see the places I've seen, To přesně the to, people co I've met, mě nevyhovuje, no. Bystro. A fan Merida. if I could undo your death, Sophie, I'd do it without a second thought. Tak a teď je otázka. Můžeš zvratit smrt? Řekne ještě, udělám pro to všechno? Nebo, proto říkáme, neexistuje multi. Vždycky pokud bude multi, tak nikdy v životě nebudete pro to jednoho, pro to jedinou. Zabít Chloe. Bych udělal hodně zvracení na straničky, kdybych mohl. To by bylo z toho špatně, to by ani nedohrál, to vám garantuju. Protože vy jste špinný právě, jo, vy prostě jako... A to jsem teďka schválně řekl trošku hruběji, jo. Kdybych dělal jako nějakou volbu tu lomeno tu, prostě neexistuje, abyste byli pro dvě osoby, to neexistuje prostě. We had a huge blow up not long after we took this. I'm glad to only remember the photo Nikdy bych to and not the fight. já bych to nikdy neseslal, prostě bych fotky musel zničit, pak i uvěřím, že pouto mezi náma. Znova opaku, může být sebevětší, jak jedna druhá. Mě tam je nejklíčovější, jo, Ačko, ale tam pak nejklíčovější poslední Ačko ještě, u mě.
A to je povaha. Jak si budeme rozumět? To prostě je 3Ačková hra, si to dělám prdel. Ne, prostě Ačko vzhledem, Ačko hlasem. A potom je ještě Ačko vlastně. A to je to vlastně nejdůležitější. A to je právě ta povaha. A to je s těma takové ty rozvětvené právě věci, že tam chce být za dobře, tam chce být za dobře, nikdy nebude proto směl a takové mě nezajímá. Volím, že bych zbal všechny, to není problém, klidně sám sebe, vole. Ale říkám, v reálu bych nechtěl ani jednu a tom věřit nemusíte. Protože konec konců jsem mohl mít třeba takovou, jak vypadá, nějakou postarší, tady teďka tady žádnou nevidím, ale každopádně třeba se skýma vláskama a tak dále. Ale nesmím vyřešit ty věci. A to já řešit budu vždycky, protože prostě ona musí jít jenom pro mě. Pokud ne, tam máš dveře. Milagros Midwest, a Mexican joint in Iowa run by the amazing Francia. Best enchiladas I ever had. Milagros. To ano, ale. The bassist from the agnostic femmes named Faith. No, to je... Punk band out of Oakland. She was enthusiastic. Her name was Chloe. I thought that was a sign. It wasn't. Marfo. Ale když si čokla pojmenujete třeba právě po někom váš kamarád nebo tak, jako to je všechno propojené, to je všechno poznat z toho paku. Já vždycky to říkám každé stejně a říkám to i tady. I don't care if it makes me absolutely basic. I would 100% retire there. Bože, to je pro pěkně, ale bych se prostě jel do žlutýho, tady ne, fakt, tady je hnusnej. Dobroš, tak by si prohlídli fotografie. Asi má prdel, kdybyste toho mohli dělat právu, prostě, že byste překázali dimenzema a tam by třeba ta dotyčný čel, tam by nežádal, nebo tam by byla s tím, tam by třeba byla sama. No, do jisté míry by to byla prdel, protože... Ale co to máš za display, ty pičo? Amanda. Tak si všimne tady ty a dávě bacha, až se vezme, jo, to... To je kráva, no. Jsi v pohodě? Jasně. Jdu oslavovat. Tak to má být, když už na to jdu prostě. To je právě, přidalo by to toho, že prostě udělá něco, co ti jiní prostě vám řeknou, tak jo, tak se vidíme někdy jindy, to se mě píče prostě. Co řekne Možíš? Fuck. She went through all of that alone. No jo, no. To je právě, a to jsou ty jejich právě takové to nekontroluj a tak, a víte, jak je dneska nebezpečné, vole, chodit po venku jenom. Právě, že vždycky je nejlepší, jo, zase, to je to samé. Hlavně, že nevadí povaha, třeba, že si tam sdělí na Snapchatu, ale kdyby vy jste to chtěli po svoji píču, to by bylo, no proč, protože stále se podvat, to říkám celou dobu. To už by najednou poloha vadila. No tak u mě to bude, to jenom, aby jsme si to ujasnili tady, znovu to paku.
Zrovna odešli, řekli jste mi, že se budeme s tebou. Kven. Jo, nebo nejlepší, jak umře nějaký zmrt, to je další taková věc a oni tam začnou strašně vypisovat, jak byl strašně úžasný, ty vole, nebo ať je to i rodině, jak je strašně super pičo. Ty vole, bych to prokop zdí, vole, tady tohle. Bravo. Tak snad. I wish I'd been there to hear Sophie read it. I hate imagining what Yasmin went through writing this post. To si právě nemyslím, že je správné. Protože si myslím, že právě pokud vás to zdrtí, protože pokud si dokážete soustředit na jedné věci, tak vás to nezdrtilo moc. No, tak to je zase jiná matematika. No, jasně, úžasná, dobrý. Ukazuje profesor. No tak se hrají taky, ale. Rafal. No, okay. Shit! Oh. My place is a mess. Shit! I'm a mess. Rafal, to si dělal srandu, ne? Proč vypadáš Can't let Amanda see the mess downstairs. Better change out of my pajamas, too. Ono štěstí počká, ale času dost.
After the last couple of days, I had to reread Yasmin's letter to remind myself what I'm even doing here. When imposter syndrome rears its head, I like to remind it that I won a fucking international photography award. The high point of the series. Maybe any series. You can debate me, but you'd be wrong. I honestly hoped they'd help me understand Sophie better. But now, what's the point? It doesn't get more batshit than twist the knife counterclockwise. And for Giallo, that's really saying something. This computer's come back more times than Jason Voorhees. Can't begin to imagine how hard this was for her to write. Let alone to keep that professional tone all the way through. Yasmin has been nothing but supportive throughout my time here, and I owe it to her to make time should she need it. This site was mostly bullshit platitudes that were hard to take seriously. Prý zkouškám, co jsi mi napsal čurák, tyhle, prý zkouškám, tyhle. Thought about baking these, but that would have required a trip to the store, and that would have required me to leave the house. Aha, tady to je trochu více, okej. No počkej, to jsme neměli. If I'm going to see Amanda, I should put on something vaguely human-like. Ty vypadá dobře, ty vole. No, s tím můžu jít skoro vážně. A tak oblečím, co by neřekli, vole. Jo, to se můžem... Aha, teď jsem otevřel... Bo to je na... To je po doma, nebo? Ty co rád? No, to za mou postavu, že jí sluší teoreticky všechno, jakoby, ale... Když ty baři jsou taky všechny vypadlé, ty vole. Tak na pohřeb, piča. Asi tohle, nebo... Už já nevím, piča, ale jsem moc takový... Now to take care of downstairs. Pokličte. Okay. Předpokládám, že ta si bude doma. To je další plagát. Moses left us here weeks ago. He and Sophie were having some debate about astronomy versus astrology. I wish I could remember what Sophie said, but I've already forgotten. Prostě jakoby dáme multistavovat, ale já to tak nemám třeba jakoby jo. Mě vadí, kdyby byla prostě s ostatníma. Počkej kam, už brzo.
The Lakeport cop investigating Safi's death. Safi's murder. She kept Moses and I for questioning for hours and hours. I saw a very suspicious owl. Does that help, officer? No, jasně, co to bylo? Případ uzavřen. Safi. To si můžu taky škrtnout. No, no vlastně nemusíme, protože alternativní svět furt existuje. Grief dinner. It's chunky though, so it feels like more of a substantial meal. Fuj, já radši dám maso, nechutné. If only a strong cup of coffee, or 5, could speed me through what I'm feeling right now. Jo, pusu, nevím jestli. Thank you, hot sauce. You're the only pick-me-up I've had the last day and change. I swear I'll clean that one pan eventually. Amanda will understand. Tak co to máme uklidit, ty vole? Počkat. She kept Moses and I for questioning for hours and hours. Takže bychom to museli udělat, ale my můžeme otevřít a tak bude bordel, no tak co, ale... Ona počká za dveřma. Je tam vůbec? Bez tak je to jenom jako... Polaroid. This isn't one of mine. How'd this... Looks like one of the previous artists in residence was also a fan of Neb. Or a Neb hater like Safi. Legend has it Samson here is older than Hellerton itself. The premier journal for the discerning gorehound. As soon as I had a semi-permanent address, I renewed my subscription. To právě třeba vnímám, jo. Když ona se začne bavit třeba, že to je kamarád a vy najednou teďka vidíte spojitostí, že ona má ty určité věci a tak dále. Tak zase přímo tomu, že jenom hňup, jako jo. Moses loves this. Jo, pokud máte někoho I jenom promised I'd watch, but it's been 4 months and I don't have the heart to tell him I probably won't. Moses loves this. I promised I'd watch, but it's been 4 months and I don't have the heart to tell him I probably won't. One of the past Hellerton artists made this. Woodwork seems so unforgiving. You have to live with your mistakes. Pupil and Iris. This baby got me an International Photography Award and a spread in National Geographic. Safi got me the frame. Ty jste jenom vidí jenom kariéru a tak dále, takže... Tady nic nejde uklidit, ty vole. Všechno podívat se. Ještě můžeme teoreticky tady. Možná v témhle komoře budeme uklízet. Haven't been down to the dark room in a minute. It's dark enough up here lately. Tak. Temná komora. Bu. The original award got damaged in one of my moves, but this article reminds me that winning wasn't a dream.
Shutterbud 420's YouTube tutorial made fixing you seem so much easier. No, zase další bod, proč bych nechtěl. Every time I give a workshop, some student still feels it's not real photography if it's digital. Every time I give a workshop, some student still feels it's not real photography if it's digital. Pět si se měla prdele. Co tam jako uklidit, ty pičo? Tady nic není uklidit, ty vole. Počkej. I'm clean. The rest of the house? No já vím, Not so much. ty vole. Tady není co uklízet, ty pičo. Proč jsme takový detailnisti v těch hrách, ty vole? Protože se snažíme vždycky na 100% do piče. Počkej, tady jedno můžeme, vlastně. Thank you, hot sauce. You're the only pick-me-up I swear I'll clean that one pan eventually. Amanda will understand. Amanda doesn't need to see the mess downstairs. No spíš budeme muset dolů uklidit, tady ne. Ty pičo. To si budeme o nás myslet, že jsme nepořádníci, ty vole. To přece nemůžeme dovolit. Takže že tady, vole. Hororová. It may get panned as schlock, but the Brain Bucket Saga is my break glass in case of depression Jo, v tom go-to. si musíte rozumět, jo. Někdo má rád horory, někdo zase pohádky a ty horory úplně nesnáším, protože jim stejně nerozumím. Jo. Když jsem horory měl Amanda rád, ale když might jsem be kdysi- down to watch a decapitated head in a bucket wreak havoc, Fuj. but probably shouldn't assume. Takže na debilním stavu jsme měli uklidit. Ok, a tak jsme si prošli všechny věci. To je všechno? Ještě ne. Super, ještě. How sad is it that this goofy-ass thing reminds me of Sophie? Ty dvě jsme čorkli, vole. Lepší nikomu to neříkejte. Been more than a few days since I used this. I'm not exactly in a picture-taking frame of mind. Ticho, puso. I've already cried through like 4 boxes of tissues. I don't think Amanda needs to see a 2-ply monument to my sadness today. Na druhou stranu, kdybychom to třeba nechali, tak by tam byl nějaký dialog, no. Třeba by řekla... Tak zastřeme stopy. Všechno zapřeme. Tady máme co tady, jo, to máme ty tady. Leave it to my very normal brain to respond to my most recent loss by fixating on the last one. One of the last things I got from Chloe. It wasn't an invitation. Even years later, this still sucks to read. You always did know how to make every word count, didn't you? Tohle já nemůžu komentovat. Já prostě tohle neuznávám, no. Takže tako, já bych to rozmátil. Oni mohli, nemůžu se vymlouvat, za prvé skutečně přátelství je, že kdyby neexistoval internet a tak dále, tak jste spolu. To je za prvý. A za druhý existuje, takže jsou výmluví. A že covid vám pak ukáže, že teoreticky si můžete volávat, vy jste strašné čopky. A
to říkal dávno, ty vole. Volat si můžete úplně kdykoliv, vole, non-stop v podstatě. To jsou jenom vymluvy prostě, i v autobuse. Netrup ty dementa. Zase, nikdy v životě bych nechtěl ani jednu, ani druhou. Proto miluju ženy, které mají spálené mosty. Kluci nadávají, protože to jsou bohyně. Spálené mosty, protože spálené mosty nikdy nemůže říct starý let, to by byla zradkyně. Bože, to se nedá číst. Almost everyone I ever knew. Gone. Just like that. All because of me. A teď si vemte, že byste věděli, že se tohle, jako já mám ještě určitý scénáře, propletené s rodiči, propletené tam. Já bych vždycky, právě jenom takovou já třeba hledám, vždycky bych chtěl prostě, aby ta dotyčná chtěla. Aby jsme prostě skončili spolu a nás cizí zajímat nebudou a ostatní taky ne, to jsem řekl špatně. Vůbec all in. To se těžko hledá. A blbě se to čte. Jako je pěkná, no, ale to je všechno, no. Jo, to je ten debilní deníček, no. No, tak něco můžeme přečíst, už to bude mít smysl. No, to je hezký. Jo, to je samý deníček, ale... Pičo, ona řekne, že ho třeba nechala číst kamarádce, kurva zase, do piči, vole, vy jste pár. Vy máte všechno vědět. Jenže to je dneska se bude partnerství, já vám řeknu jako prachy, vzhled. Takže proto je důležitá budoucnost, ne minulost. Ne, u skutečného stavu je důležitá minulost. Důležitá, nejdůležitější dokonce. Bro, XD, vole. Jo, nebo když nějaké řekneš nějaké to slovo, tak ti řekne, ale že není teenager. Zase umyte kráva, jo. Jo, ale pak si ji přistíneš, jak ji někdo řekne jiný a to je v pořádku. Okamžitě mi letí do píče, to říkám dopředu. Jo. To je jenom tak. Rafo. Proto je nejlepší právě, když se vám povede datovat úplně prostě jakoby třeba spolu vyrůstáte a pak prostě spolu zůstanete, úplně nejlepší prostě. Protože jednak víte od sebe všechno, hráli jste si, když jste bývali, to je úplně paráda prostě. No ale to už je nereálný, že jo. To já nikdy znova nebudu tady z toho, kdo to má, tak říkám okamžitě poslal do piči. Mě tyhle vzpomínky nezajímají, to musí být spálené mosty, jak to mám já. No, částečně. Jeden teda spálený taky není, ale jakoby, a to si všichni ví, že který, protože tam všude. I tady mám to jméno. Jo, měla vlastně Chloe, pak se zapomněl, má Chloe, Rachel. No já bych Max nechtěl, prostě ne, no. Tohle nebyly skutečné kamarádky.
Já jsem jí to jako nastínil, jakože jo. A to má jenom jednička, jako. Kdyby to takhle skončilo jako jedničko, tak řekl OK. Ale jak už vznikla už dvojka, trojka, pokrytectví, faleš. Proto mě právě už nedokázalo, možná ještě to before, ale proto mě už to nedokázalo tak jako vystrhnout a tak jako jednička fakt emotivní, ten závěr, to byl brutál. Ale tady tomu se skoro směju, ale prostě je to pro mě XD, no. No tak mu přelát, jako, jo, nebo s tou Kate, no s tou Kate to bylo smutné zase z jiných důvodů. Ale jakoby... Bo tady vidím ty pletichy v těch stazích a na to nejsem stavený, takže jakoby... Projedu to jo, ale jakože bych z toho tady brečel, to asi ne. Ale dá se to číst už, no, je to úplně očividné. Nikdo, ale... Škoda, že to nejde u nás, teda. To bych tady použil schopnost jak na běžícím páse, ty, ale aspoň není 5 bilionkrát, ale... No ten odporné město. No, to je přesně ono, oni nemají spány mosty, se Sophie taky ne, protože spány most by bylo... Klidně deníky zničíš, vymažeš historii, prostě přesně jak to mám já, prostě smazat veškerou historii. A to nedokáže to udělat. Not really up for dragging Amanda down traumatic memory lane. Best to get this out of sight. Tak, schovej to. Oh, better clean those up too. Proto v těch hrách beru všechno, ale protože prostě to je jedna pipina vedle druhé. Ani jedna by mi za to nestála v reálu. Mám uklízeno? Ještě ne, jo? More, co to je, pičo? A tady ještě. Oh, Joyce. We lost you in the storm. Další taková pipina. Chloe never really looked at me the same after she found out. Taky nikdy nemilovala. Born and raised in the Pacific Northwest, but never made it to Canada till Chloe took me. Sure. Bam. Better get these tidied up too, before Amanda gets here. Amanda's at the door. I hope she isn't mad that I ignored her calls. Tak, hezky jsme to uklidili. Hey, Max. I'm here. Not sure if the doorbell worked. Jo, puso, už jdeme. Hey, Amanda. Kdo to tam má? Já myslím, že to ta její... Já se to pletu. Welcome to hell. Oh, honey. You're doing dramatic goth kid grief. Go big or go home, I always say. Jo, ty se zapal. Jsme na návštěvě. A jak se v ruce dlouhý, ty vole. Na to, že se první kapitola, tak to jde. She's really gone, Amanda. Sophie was here 2 days ago. And now... I know, Max. I know. Why would anybody want to... I mean, she was just...
I appreciate you checking in on me. You didn't have to. Oh, I 100% did. Nobody's seen you for 2 days. I'll begrudgingly admit, it is nice to see a friendly face. A friendly face. With food. Homegrown salad and homemade focaccia. Damn. Okay then. I would have been happy with old Halloween candy and a Pop-Tart. Prostě to je všechno multistahy, no. Full disclosure, I don't exactly have the biggest of appetites right now. Really? Eating always makes me feel better. Never encountered a mood that couldn't be improved by demolishing an entire pizza solo. You just wait till I'm feeling better. I could eat you under the table. Wowzers. Takový dobrý smysl. No, takže rating 20 plus aspoň. Ale právě to jsou ty multistahy, to jsou ty tam a vlastně pak nestání pro nikoho. Ještě ujebáváte toho svého, protože v podstatě tam zavolala kamarádka. Vy si myslíte pohádku a tohle všechno mimochodem poznám. To jsou propočty, které jdu poznat, jo. Asi jako kalkulátor, tomu se musím smát a soutěžit, ale vypatlanci, co to sledujou. Startuje čas právě teď. Dobré. Co máme? Ne, nebudem si hrát slušňačku. Tam je to takhle, když to asi bude jiný kontext, a to dává. What? It's a common turn of phrase. To si myslím, že You're the one making it dirty. I plead innocent. Oh, so you're just gonna tweet through it then? I won't be speaking further without my lawyer present. You need to eat, Max. The stuff that makes you feel close to normal again is usually what you need the most. Jako je hezká, to uznávám, ale... Whoa. I haven't seen one of these since I was like 10. Víte, ona by nám tady proč měla být, kdyby se neuklidili, jo? I would have figured instant cameras were a professional photography no-no. I like them. Always have. So, I don't know, tactile. Looking through the viewfinder, holding the photo in your hands, it feels more real. Ne. To je spíš uchylárna vás. Another way to make you feel normal again? Taking a picture of your friend Amanda. Friend? Yeah, I know you asked me out. But honestly, you've got a lot on your plate. Emotionally. I can handle it. I've dealt with tough shit before. But I can't handle it. And it's not what either of us needs. At least, not right now. Trust me. A to je jenom protože se snažím zavděčit, no. Now how about that photo? That's what I'm talking about. I can't believe she's making me do this. How should I pose for Caledon's illustrious artist in residence? Show me your goofy side. Nice. Bože, to je pro vypadlance. No, ale to už jinak nebude, že? To už je pouze realita. How about another one? Different pose this time. Okay. Why not? Oh. Jo, nebo jak telefony ruší, tak je vás okolo, co říkám, mě telefon Oh, taky shit. Sorry, it's Sophie's mom. Just a sec, okay?
ještě má tajnosti. Hi, Yasmin. Hi. Hi, Maxine. I'm incredibly sorry for your loss. Thank you. I appreciate that. Have you ever dealt with loss like this? Jako upřímně tady nezvracím se všech těch odpovědí, jako jo. No prostě je to propletené už, no, to už je prostě, na mě už je to moc silné kafe. Ještě i Sadly, I have. It doesn't get easier, but it can hurt less Sophie, náhrada. with time. Náhrada. Rachel náhrada, Sophie A náhrada. bitter balm. To je prostě na piču. I wanted to talk to you face to face, if possible. Doing this over the phone feels so... Of course. I can come by today. I'll be in my office all day. Just let Vin know when you arrive. Everything okay? Not sure. I need to head to campus to meet with her. Já úplně miluji tady tohle, právě ty stají, jak se vám vždycky někdo do toho teď někdo zavolá a tak dále. Ne. I can't thank you enough for coming by, Amanda. Určitě ne. It's what you do. This is the one thing that brightened your mood today. Aside from me. To je právě to, Come on. co já úplně nesnáším. I'll walk with you. Tak jo. XD. Tak. No, tak to je docela dobrý, ty vole. To je úplně nejkratší. Tady jsem už byl, myslím. No já jsem byl ještě tady. To mám pocit právě. Yasmin's office is in the old administration building. A je dobrý, že když máte nějaké rozhodnutí, to vývoj toho v jiných hrách, prostě fakt, takže to musíte potvrdit. Že to nemůžete omylem cvaknout a už máte smlouvu. Time to see if these jokers burn down the turtle in my absence. Will I see you later? You know where to find me. Čau, kotě. Fuck me. Protože se budeš potkat prostě někoho, kdo má spára mosty. Better head to the admin building. Yasmin's expecting me. A kdo vás prostě fakt jako chce. A ty bohužel to docela poznám a právě proto Fort Frosty was all anybody talked about last week. No one's really in the mood for snowballs anymore. proč vidíme celé okolí? Yasmin's graffiti rock looks so naked. Damn it! Blow me, box! I wonder what's got Reggie so pissed off. Whoa, very Hellraiser. I wonder what's inside. Shit's all yours if you want it. Díky.
So, what's this about? It's an Abraxas puzzle box. It's got goodies inside, but only for those who can open it. Aren't you a member? Why all the arcane bullshit? Sorry. Society secret. I can tell you that it's meant to test a key Abraxas virtue. The eye for detail. Whatever the hell that means. You want to give it a shot? Ty piče, co mám s tím dělat, ty vole? Tohle tomu pravýmu. Točit. Socha zakladatele. This is supposed to be that statue over there, right? The founder statue? Yeah, I think so. Where's his other bird? There should be two. Huh? Oh, I didn't even notice that. To je amatér, ty vole. Tady je pták. Okay. Maybe this is supposed to be Thomas Caledon's missing crow. Is that wax around it? Hey, do you have a lighter? Yeah? Why? What are you thinking? Observe. No shit. Takže jsme získali jeden žeton. Tam jsem získal všechny ty žetony, vole. Aha, tak ne. Tady chybí. And? A second test. Rofo. Of course. Oh, hell no. It's your headache now. Are you sure? Really. Good riddance. Are you holding up okay? Me? I don't know. I didn't really know Safi. Seems kind of weird to be fucked up about it. Seems like there's a but coming. I mean, I guess I'm fucked up about it anyways. Kind of seems like the whole campus is. I missed you in workshop last week. I'm trying not to take it personally. You saw my last shoot. It was dog shit. It was rough, but it was honest. You're a natural, whether you like it or not. You think so? Mhm. Shit. I've never been a natural before. All right. Catch you later, Reggie. Tak jo, I puso. still need to meet with Yasmin. Can't put it off forever. Looks like one of the previous artists in residence was also a fan of... To je idiot, tady domů bylo. Ledvě vyfackal, ale. This piece must weigh a ton, but it's barely touching the ground. Jo, zajímavý tvar. Pěkný. I shouldn't keep Yasmin waiting too long. Ona počká, času dost. Tak, ledovat se nebudem. Okay.
This will help me get my bearings a little bit. To určitě, jo. To je podobné bradavice, piča. Ještě horší, vole. Tak. Hello, Mr. Counselor. Would you like me to start with my time travel trauma, or should we dive right into finding my friend dead in the snow? Jo, jo, naším se mluvili vlastně, okay. This kind of art isn't really my thing. Unless it's the subject of a photo. Tak vyfoť. I should head to the admin building. To musíme jít, jo, ale ještě zkusíme. It's just all been so scary, you know? You discuss any facts of the case. Of course, I totally understand. Is there anything that you can tell us? A graduate student was found dead on campus. The circumstances of her death require further investigation. That's really all I can say. No to je pravila, to je to by se mi líbilo. Have you been on the force long? About 5 years. Is this the first college campus you've had to babysit? I see what you're doing. You know, you might not make a half-bad cop yourself one day. I have other plans. To je dobře. To se mi líbilo i That's hlasa. Loretta something. Seen her in a few of my workshops. Journalism major, I think. Doesn't look like she's getting the scoop she wanted. Doesn't look like she's getting the scoop she wanted. Extra security. So why don't I feel any safer? Wonderful. Tak, tady zkoukne pomník Sophie. She's gone. This feels so surreal. A bird on each shoulder. Wonder which one's the devil. Nevím. The thing is, Thomas, pondering what might be will drive you insane. Legend says that if you give Facebox Man a little smooch, he gets 7 years of good luck. Wonderful. Tak to jo. Maya Okada. I wonder who she was. Maybe they'll plant a tree for Safi, too. Hang in there, David. Naštěstí koridor, OK. Tam jsme už byli. Yasmin sounded like she really wanted to talk. Ona počká zlatíčko, kdo si počká, ten co dočká. Naštěstí to není realita, tak je to dobrý. Už je v klidečku, pomaličku. No tak jasně, jako, nemůže, jo, on má tu brašnu jak v tom, v redku, to vole. Ten z toho vypadá jak v redku. Já si myslím, že zahrál druhou kapitolu. Tady je bariéra, tady se nedostane. No turtle for me. It'll look bad if Yasmin finds out I'm putting her off.
To by nás měla vidět, jak jdeme za ní pěkně pomalu. Jako když je něco sama, ale samozřejmě tak na tě I'll head over to admin to see Yasmin soon. It's really nice to have something small A myslím to to laugh vážně, at. jako když je to sama. Actually. Vy prostě musíte, i kdybyste v tu chvíli mohli tam zachránit někde dítě na ulici, tak vy prostě nesmíte na to, vy prostě musíte letět rychlosti světla, prostě. Vysměšně řečeno. Jízda, krásný. 10 z 10, vole. No hodno, já prostě na ty multistaje nejsem, to je co říkal vlastně, to vaše páření a tak to. Asi mám kafe, já se budu muset hrát Radko, no, protože prostě nebudu mít asi chuť to rozehrávat. Nemohl celý den, tak bych to hrál celý den. Ale v neděli asi si nechám to a v neděli to budu hrát celý den. We don't, I guess. But it's down to just us and our assassins. If we could Wonder Twins this shit, we could clean up. Right. We could win the cash prize. That's the idea. 500 American dollars, 250 each. Tak jo. I can finally visit my sister in Portland. OK, já s tím problém nemám, pusu. Well, Not sure I'd leave my stuff lying around like this. Oh, Loretta must have left this to finish uploading. Damn. Girl's got a lot of fans. Takže to bych taky nechtěl. Říkám, mě nikdo nevyhovuje, no, prostě tak to je realita. Třeba tohle taky hezká, ale je to jenom prostě vzhled, no, je to... What's that saying? If you're going through hell, keep going. Ugh, I can't even look at this right now. Já bych si třeba přál, kdyby radši ta moje třeba mě nakreslil Sophie told me obrazek, to look at než this prostě whenever I tady feel vystavovat like an někde v muzeu, imposter. nebo já nevím. To remind me that I've earned this. I'll do it, Sophie. I promise. Počkej, co? Sophie told me to look at this whenever I feel like an imposter. To remind me that I've earned this. I'll do it, Sophie. I promise. Protože propojené ty povolání prostě právě s tím, co vlastně máte skutečně rádi a podobně, to už prostě jako... Říkám, když je kariéristka, si má ráda kariéru, však to půjde, třeba má i pětičenu, že děti mít nechce, však to je naprosto v pořádku. Já jenom říkám, že rodinný typ prostě nemůže být kariéristka. Jako může, ale... Took this right after I left Arcadia Bay. I think that's the most alone I've ever felt. Tak a pusinky, co mi tady povíte novýho? No, tohle taky. Docela pěkná. Ale mě prostě odrazují ty dialogy, to je prostě jakoby... No, tak ty obrazy si nemusíme prozkoumat. You know, despite that art prankster at large, I think this one is actually right side up. To bych se I'll zbavil, bet bych they've to got řekl. quite an eye for photography. A nej to moje holka, 3 bych of ty them, dál musel, even. takže... Amazing. Like most places, Lakeport is a lot more complicated than it appears. Nádherný. To je jaký malý harant. Malíř. Počkej, to se udělá. Alright. Clearly I'm not the only artist on this campus with Amanda on the brain. Don't you think they should have told us something by now? About the murder? Whoa. Who said anything about murder? The email said there was a death. I heard she was strangled.
Scratch marks on her neck and everything. Wait, really? I mean, that's what I heard. So, scratch marks? You mean like from talons? Big scary talons? Come on, I never said that. Like Mothman? You and your cryptids. Well, I'm not hearing any better explanations. If a cryptid killed her, would it even be considered a murder? Doesn't murder require premeditation? Cryptids can premeditate. Statistically, people are murdered by someone they know. Like a boyfriend or a sibling or something like that. Oh my god, dude, do not. Do you think this chick was dating Bigfoot? You're being so disrespectful. You're the one spitballing that she might have been strangled to death by the Jersey Devil. The Jersey Devil doesn't strangle people. No, you're right. He's from Jersey. He'd use a gun. Do you think they'd tell me if I made an inquiry? Why would they? You're not her friend or her family member. You're just a silly little boy who loves the Loch Ness Monster. Jerk. Would you like me better if I was part moth? Like if I had a moth for a head? It might be an improvement, yeah. To se ono mají čuráce, jo. Čekat. Takže jsme si slyšeli tady ty kratany, co se tím evidentně dobře baví. Tady máme kofí, kavárnu. To je pěkný, podíváme se, co to The znamená. sky cat attacks. Tak což, jestli povídat nebudete? Coffee. For when you lose your will to live. Hey, black coffee? Sure thing. Barista. Číšník, nebo obsluhovači, nebo jak se jmenuješ, ale barista jeden zapraskaný. Moc nemám na tenhle výraz, ale budíš. Tak, dáme si kafíčko, budeme tady rozjímat. Co to má I připravit? wish you would have never come back to Arcadia Bay. You're the real storm. Arfu. I haven't stayed in one place this long since, well, it's been a while. I almost forgot what belonging feels like. And now, this. Now Sophie. I should have known better than to hope things would be different. Sometimes, it feels like I'm cursed. Like, no matter how fast and far I run, the past is still gonna find me. Přesně můj případ, pičo. Přitom by stačilo tak málo, ty vole. Najít jednu poctivou, ty vole, takže dneska v dnešní době to už je nereálné. Ale chtěl jsem říct, jak ona řekla, tak na to myslela vážně takhle, jo. Akorát, že hra to umí zakamuflovat. Ale pokud někdo něco chce v nasranosti, tak jim garantuju, že to prostě nasranost je pravda. A nevyslovíčkářite to. Já jsem to tak nemyslel, to určitě ty píčo. Co to má Ačko, vole? Já vím, mám Anku. To je masakr, ty vole. V Mafii bude vztah s Izalvou, tam budu mít zase tu setkecu, ty vole.
Hezky si pijeme kafíčko, pohoda, i když v ránu jsme ho dopili. Asi si dám to redko potom, no. A to budu pokračovat, to je fajn. S touhle češtinou je to super. Kafe jsme dopili. Nemusím všechno prozkoumat. Ahoj. Jdeme rande? Tak ne, no. Thanks for nothing, Caledon campus security. Co to Too je? little, too late. No s tím jdi do piče, ty pičo. To říkám tady i schválně. No And I thought Amanda couldn't get any cuter. If I can break into a bowling alley, I'm sure these chuckle fucks can bypass a dorm lock. A navíc zahledám třeba slušnou dívku, jo. Oni se tam prostě vloupou, já chápu, že to je hra, ale prostě rozumíte. A teďka ona se nechá strhnout dým. Víte, jak funguje kamarádství, když se to stane, jo, ve hře, dejme tomu zámaz bude, jo. Nebo vy to můžete třeba rozhodnout, ale v reálu vám prostě takový stříček uteče, jo. To je prostě jakoby... Co to je? Malroom? Nevím, co je malo do piče, to je malá místnost, nějaká místnost, něco to je, ani to nerozeznám, ty vole. A tady asi nic není, ale můžu se pokoumat, jako mají to pěkně vymodelované, to se musí uznat. Špatný to není graficky. Sice kom hoří, ty vole, více jako redka, ale to je jedno. Tady asi nic není, no. Tady se jakoby... Se můžeme pokoukat s nějakýma tiskárnama, nějakýma složkama, vole, a vypadá to jako hezky.
Jak jsem říkal, rozehrávat určitě druhou epizodu nebudu, to by nemělo smysl. A já teda budu dokončit tuhle epizodu. Ale tohle hra si myslím, že budu. No, prostě já si myslím, že spíš, protože říkám, tam prozradovalo to, že to prostě bylo opravdu velmi přeložené, mi z toho byla hlava, jako. Snažit se to přeložkat, co to vlastně je, to tady uznám, že ta čeština nesedla, já to říkám dopředu, protože jsem taky zdál obraz kola. Is that a penguin head in the spokes? Tak tyhle, kde je ta kráva? To Lukas, to je nějaký ten... Tak kde je ty vole, tady? Tady nějaký ty vole. To piči, tak kde sídlí ty vole? Kdyby jsme moc mohli ovlivňovat víc tu realitu, jako že byste jakoby... Já teď si nejsem, jestli jste v těch druhých dveřích, nebo jestli to je propojené... Ty piča. No to jsem tady, ty vole. A já se chci popovídat. To jsme byli, vole, to je... To je v prdeli. No. Tak otázkou je, ty vole, kdo nemá to říct. Jo, tady možná budou nějaké schody, ale ještě a... Takže bychom měli tu druhou stranu, no. No ale dneska to rozhodovat už nebudu. Dneska už ne, to by nemá cenu. By. Blbý, že když vám to spadne piče, tak začáteček zase od začátku. Jakoby, to je takového piču. Proto ty savey v jednom saveu moc nemám rád, no. Zkusím jít do těch druhých dveří, já myslím, že to je to samý, ale... A možná šel, možná prochází dveřma. I still need to meet with Yasmin. Can't put it off forever. Víš, že se snažím, ale ty vole, když je můžu najít, tak co mám dělat, kámo? Tam jsou takové dvoje dveře tu a pak ještě, a to bude se všechno propojené, ty vole. To piči. To není v redku, že nám to ukáže, ale kurva máte jít. No, tak to jsme vyšli dobře, ale konečně. To je ta, to. Hodlám vás informovat o podrobnostech, které se objeví u mrtí. Pokud jste ji znali, ozvěte se mi do zpráv. Okay. Yasmin's office is down the hall. I guess Abraxas has some extra cash to throw around, with Krampus canceled. Obviously I get why, but I'm still bummed we're not doing Krampus on campus this year. It sounds like fun. You're only a freshman. I promise there will be more Cramp High in your future. Assuming you stay on Vin's good side. Vin loves me. Vin loves me, right? Já vás pozoruji, hoši, bacha na to. Ej, nestal on tam venku, ty vole. Ono sleduje, to je vrah. Jasný vrah. Zavřít na doživotí. No tak aspoň na 12 let.
To je jasný nebo není? Fuj, to jsem psal jako nastěnka. Okay. Thanks for nothing, Caledon Campus Security. Too little, too late. Wow. Is this a student literary mag? Or a Lucas Colmenero fanzine? Já pošlu ti tyhle. Sam malou peněz a budu posílat na tyhle. Poslal jenom idioti, vole. Ještě stejně bez tak ty prachy často ani nedojdou tam, kde mají dojít. Ale jako pěkné to je celkem, jsem si uznat, že jako mají to pěkný. Tak pusinky, kam půjdem dál? Asi do druhého patra, vole. Čekaj, tady ta píče až moc rozsáhla, tady byli ti dva kreténi. Guess everyone's too literary for YA these days. Cowards. Nevím, dneska jo. No... Never met the woman herself, but her bust feels like an old friend somehow. Krásný. Love a good fireplace. Love modern heating even more. I hate to ask, but any word on the proposal you sent Dr. Fayad? If only. And for obvious reasons, now I don't think there will be. Speaking just for me, 4-day work weeks, no classes on Fridays, it's a slam dunk, Rati. Maybe resubmit in the spring? I don't know. Dr. Fayad likes to come across as progressive, but she still has to answer to a far more conservative board. Still, I don't need to tell you how much having more time with your family would mean. Tak se tím musím pochválit. I never did make it to any of Ramalan's soccer games this year, and he and his father are definitely holding it against me. Maybe include that when you submit again. My son hates me is 100% a valid argument in your favor. Everyone, students, faculty, staff, would benefit from a shortened work week. I mean, your grief group meets on Fridays, doesn't it? No, že to jsou keci, oni mají čas, ale oni vždycky lžou prostě, že ten čas nemají. It's important. People talk a big game about work-life balance, but I don't think they know what that actually means. Yeah, what work-life balance actually means is that when you're at work, you're not living. Fuck. A navíc, kdo vám brání? Můžete pracovat spolu? I have to admit, this is a bigger outpouring for Safi than I expected. The student died when I was at Yale. The response was half-less. Real subtle way to mention Yale. Hey, name dropping is pretty much the main perk of teaching at an Ivy. It might be the only one. Though, I doubt that student could write like Safi as a freshman. Nope. Nor were they the university president's kid. In one way or another, we're gonna be feeling Safi's death for weeks. Jenom týdny, no tak to dobrý, to má to za chvilku pryč. Jak jenom týdny. Nothing makes you feel alone, like a chair made for two. Přesně tak, není nás křeslo pro dva. Ideálně s protějškem, nikoliv kamarádka. Maya Okada. Her name was on the plaque for that tree outside. I wonder who she was. Maya Okada. Her name was on the plaque for that tree outside. I wonder who she was. These are all by current or former faculty? Now I feel like a slacker.
Guess everyone's too literary for YA these days. Cowards. Teď ještě půjdeme. Jo, my nahoru jít ani nemůžeme, aha. Říkáme se, že... Nebo ty schody vedou ještě pak někde jinde? A to je jedno. Jo, tady je, to je ono. I should probably write something, even if I can't find the right words. Jo, to je přesně tady tohle, tady ty multi. Fuj, mi z toho blbě, ale... No nic, ani číst nebudu. O, zase to je... To první, to je... To tak mi to může být jedno, je to hra, vole, tak... Se přesto přenesu. Tohle pokud někdo napíše, tak je u mě čupka a mě takhle nezajímá. Ale dobrý, tady. Říkám překousněte to hra, tak to překousnu. Nikdy piču never, vole, to věříte. Nicméně to už nemůžem, takže OK. Tady je prostě správný, tady tohle. Nikde to bez zaboru, lidstvo, kurvino. Yasmin keeps her own cover issue in her office waiting room. A real girl boss move. Even waiting for Yasmin is a luxury experience. Really giving me expensive car dealership vibes. I can't imagine what I could do to make you feel better, Yasmin. But I'll do my best. Počkat, podívám se ještě dál. Počkejte, vím to, aha. Finn Lang. Total mystery. What kind of title is administrative? Howdy, Vin? Howdy. Pojďme dovnitř. Let me guess. She texted you to come see her? I keep telling her to send all comms through me, but sometimes she goes rogue. How dare she use her phone without your permission? You think this is an easy gig? Kahuna's got a social calendar like a TikTok influencer. I'm sorry. Kahuna? That's borderline adorable. Kahuna. Listen. I'm really sorry about Safi. Thanks. Me too. She and I had our issues, but she was an amazing person, and we're all gonna miss her.
Issues? What could the two of you have to fight about? I got between Safi and her mom constantly. Could you blame her for hating my ass? It's good you're here. Well, she's about like you'd guess. I don't know what I can do. Are you kidding? She's obsessed with you. I'm a little jealous, actually. See, I only like favoritism when I'm the one who's favored. Why does that not surprise me? Well, she's got somebody with her now, so it'll be a few. Or if you're dying for stimulation, I've got a package waiting for me down the hall. You're welcome to get it for me. Does your beneficence know no bounds? Fuck! You gotta be kidding me. Sounds like someone else needs my help. Good luck. Have fun. Fuj, díky bohu, že se musím rozhodovat. A nebo... No jo, ale počkej. Pozor, tady na silku. This must have the package Vin was worried about. I could bring it to him. Aha. A přečíst si to nemůžem, vole? Co? Here you go. Saved you the trip. What's this? Don't tell me we're becoming friends. A že vydal všechny, vole? All right, settle down. You just caught me in a generous mood. All right. What do you want? What do I want? Sure. Nothing's free. At least, not if you're smart. So, what do you want? Nothing now, but you'll owe me. One favor. Delivered on demand. Dobře si to pamatuju. You drive a hard bargain, Caulfield. But I like it. You're full of surprises. Tak. Teď se promluvit skvěle. I can't imagine what I could do to make you feel better, Yasmin. But I'll do my best. No jo, jsem dostanu, ty vole. Když to otevřeno, piče. Way to be a combo breaker. Ty vole. Otevřený. Vin's always up to something shady. Gotta keep an eye on him. Přesně tak. Ty píčo, ty píčo. Co to mám dělat, ty vole? Počkej, Pronsiskven to není, ale taky ona, vole. I can't imagine what I could do to make you feel better, Yasmin. But I'll do my best. A kdo je Kven, ty vole? Co to pak vypadá, počkej, jsem se podívat. Kven. Jo, to je tohle. Počkejte, tak já už nebudu, to byla myslím tady. To měla být někde to.
That voice came from the library, right? To je ono, pusinka. Dr. Gwen Hunter. She was Safi's mentor for a long time. Was she the one I heard from down the hall? Gwen? All good? Max. Trans. Krásný. So, I'm a hugger. Are you a hugger? Jasně, ale jenom toho, nic víc, no. World champion hugger, as a matter of fact. Bring it in. Jo, to jenom ať má radost, ale na transky fakt nejsem. A mě se God, spíš mraví, ty vole. I didn't realize how bad I needed that. I couldn't just stand there. You look like you were walking around in a trance. That's pretty much how I feel. Is there anything you need or that I can do for you? Actually, I was hoping to give you a hand. You sounded like you could use it. Oh, right. I came in here to pick up a book, but lo and behold, some genius locked it up. Oh, hey, you're like the, breaking and entering queen, right? Think you can get past this lock? So that's what everybody thinks of me? The home invader? Bad reputation, twins? Boom. Bad reputation, twins. Jsem čekal, že jsou debilové už s tímhle pozdravem, vole. Všechno kopírou, prostě čuráci, vole. Tak jo, pusince najdeme knihu. This copy might be locked in the case, but it looks like I can grab Gwen another one from the library. Expensive display, cheap lock. You love to see it. Anything skinny and curved ought to do the trick. Think it's in your wheelhouse? Definitely. I just need to find the right tool. Dawaj puso. To dáme. Někdy to dáme určitě, ale deskové. A to je knížka, nechceš tohle? A pěkná taková. Tady. This is definitely easier than breaking into the case. Jenom aby to byla ona, vole. Tak je puso, tady máš knihu. Gwen? I found another copy of your book in the stacks. Will that work instead? Oh, thanks, Max. It's just, well, it's just the one in the case is a 10th anniversary edition. It has a new introduction from the author. Hey, you need the one in the case? You got it. Když tak rozbijeme skla, vole, pohoda. Dobrá, tak jako snad byla, no. Tak takhle to nefunguje, vole. Ten bude mít šperáky, vole. Řekneme mu. Musíme najít nějaký předmět, který... No, lžička, to říkám. Easy game. Tak. Jo, to není adventura v klasickém pravém slova smyslu, jakože máte 5000 předmětů a... Já ti ukážu, jak se vloupadou. Otevři oči, ať nevidí naše finty. Tak. Hold on now. You might feel a slight pinch. Holy shit! You did it! You're a lifesaver! Víte? Někdo krade I probably should have figured that out myself. But, hey, what can you do? We're all a touch fucked at the moment. I hope the book was worth all that trouble. What is it? Oh, it's an old mystery novel. 'This is the author's debut, actually. Kind of random, I know.
Did Safi ever tell you about the manuscript she was working on? I knew she wanted to write a book someday, but I don't think she ever got the chance. Why? Oh, no particular reason. Just hoping we have plenty to remember her by. A legacy, you know. Thanks again for the help. And don't be a stranger, okay? My door is always open. To je důležité. Thanks. Mít je všude otevřený. You too. Výhody, laskavosti, to my potřebujeme. Tak. A tak se konečně dostaneme do té idiotské kanceláře. Jo, tady vlastně jde tenhle, jasně. Hey, Max. Moses, Yasmin's waiting for you. Are you okay? I've been... Can it wait? I'm like a husk right now. I need a minute. Yeah, sure. Meet me in the Fab Cafe. Grab a hot chocolate, and I'll find you when I'm done. I can do that. Můžeme samozřejmě z večíry odkázat, když to nechtěla, tak asi jako... I am telling you to do your job. You're a parent, Chief Banks. Surely you... Of course. Yes? Please, anything you learn. Yes. Goodbye. Tak, já se ještě musím podívat, tyhle, co tam říkal, mi to tam uteklo. How I feel. Přesně tak. Ty píčo. Co tam dělat, ty vole? But I like it. Otevřený. Vin's always up to something shady. No já jsem... Way to be a combo breaker. Je, počkej, si skvěn to není, ale taky ona, vole. To měla být někde to. That voice came from the library, right? To je někdo způsob, co říkal, vole. Dr. Gwen Hunter. She was Safi's mentor for a long time. Was she the... Aha. one I heard from down the hall? Neříká nic podstatného, ale okej. Tak, jdu dokončit ten první akt a ten je docela dlouhý, musím uznat jakože... That was the Lakeport police chief. Overconfident and underqualified. Sounds like the cops aren't being very helpful. Can't say I'm surprised. Yes. Well, they're the only thing at my disposal. Tak já budu vyšetřovat. Aha, tak to má ptáčka, nebo co to tam má za přívěšek, okay. Let me ask you something.
Be honest with me. Safia and I weren't always so close. Things used to be difficult. Did she tell you that? Tak to mám vědět, ty vole. I don't know if she ever said it in so many words, but I kind of gathered that you two didn't always get along. Was it so obvious? Pity. I'm sorry you were exposed to that side of our relationship. Rodiče jsou kokoti, vole. So, what's your question? Despite everything they have found, police have still not ruled out suicide as the cause of death. No to bylo vtipný, kdyby to vás vražda, ale tak člověk nikdy neví. Maxine, you and Safia were friends. She told you things she wouldn't tell me. Špatně. Blbě vychovaná prostě, protože pokud je dobře vychovaná, tak naopak se Is svěří. there any reason to think she may have taken her own life? To ona bude mít rozhodnutí, si myslím, vliv, takže asi tam je spíš jako, že to je možná, protože jako na druhou stranu, já jsem to nezjišťoval, jo, a i by mi nekecalo, i když, no, těch videí je docela dost, tak třeba, jako třeba, a kdyby se střelil do hrudníku, většina to bývá, že se střelí do hlavy, ale co jsem viděl piče, ale tak jako. Popravdě řečeno nevím. Já jsem úplně zapomněl tady tohle. Víte, jak to je prostě, oni, já jsem je dlouho neznal, ty vlastně máte první epizodu, že jo, takže tam moc to nezjistíte, že úkole by to možná nebylo třeba, protože to měla na piču doma v rodině, umřel otec, do toho ještě přišel jiný. Mimochodem tomu co zvu, takže to je taková druhá věc a nejsem jediný, ale nás je málo. Takže jako by tam úkol bych to třeba, byl jsem vzal její historii tak jako tam by to reálně bylo, tady fakt to je takové střelení, no a tak dáme, nebudem to vyučovat, tady si myslím, že tím nic neskazíme, takže kurva, kdyby to zmizela, to byla šipka, ale aha, tak to dáme takhle, no. I don't know. I guess there were a couple of things I noticed, but Jako, jasně, that doesn't mean. What do you mean? What things? Ale to jako, já taky občas Sophie was acting happy, but she'd been smoking a lot that night. I think she was being secretive so we wouldn't worry about her. I see. I'm sorry. I wish I could have done more. You've done enough, Maxine. Thank you. Musím radši otevřít všechny případy možnosti, kdyby náhodou. I když ono. Říkám, to není Detroit, to je. Ale jako. Oh, before you go, Jasně, to. we need a picture of Safia for the memorial materials. Would you mind taking a look and choosing your favorite? Sure. Sure. Telefon. Jezu, piče. Jo. Ale zase si dokážu představit, že kdybych já třeba na ty no prostě to je jedno, na nějakou určitou něco. Takže vlastně by mě v tu chvíli poslal ta rotation do piče. Říkám, já neuznávám multi. Já to znovu opakuju, může to být jako, že si myslíte jako jiná žena nebo tak, ne. Multi znamená i kamarádi, ex,
tady tohle, takové to, jako, no prostě ne, no, to já možná nikdy nebudu, prostě já fakt jdu silně do versus 1 a chápu, že se tomu nevěří, ale prostě tak to je. Těch lidí jsou jako a je třeba to neskrývat, protože prostě jakoby, tak jak říkám, tak budete chtít věrnost, tak už to nebudete psát na internet, hledám věrnost, protože to bude totální přežitek a všichni se vám budou posmívat, vysmívat a podobně. Protože tak to prostě je. Věrnost je na 99,99%, no vlastně to vůbec je to číslo, jo, v podstatě. Věřte mi, že vím hodně, bohužel. Bohužel. Pick one photo to capture Sophie? That's a tough ask. I've been awaiting your call. Thank you for saying so. It's all right, Aaron. Go ahead. Tak se Spidermana Aaronu. No, it's an important meeting. We shouldn't push it. Se poslouchat, ticho. Of course. Just reach out to Vin. I'll tell him to make time soon. We should set a time to do more thorough preparations as well. The board is always trying to catch me on my back foot. Yes, I've looked them over already. Overall, yes. I will email you feedback next week. Jo, feedback. Hlavně už dokončí rozhovor. Jako to spíš dám schválně, jakože to schválně, no taky když já si to ve hrách většinou čtu, jo, ale jako... Picking a photo is the least I can do for Yasmin. Jasně to jsou, se nemůžu nic jiného dělat, to je hlavně úkol. Diplomy, už jsme se na to dívali. Damn, Yasmin. And I barely finished my GED. Yasmin got to see Sophie's early drafts. That's a rare privilege. Yasmin was so proud of Sophie. Signed, Yasmin. I had no idea she painted. It's not terrible, but it's a good thing she kept her day job. Vizitka. Yasmin is following the case really closely. Too bad they haven't found anything. Tak chce práce na nás, to teď se nemůžeme nechat takovým amatérům, ty by nic nevyřešili. On má dobrou kancelář docela, jde vidět co... no, moc ne. Sophie loved lazy Sunday afternoons. Sophie knew how to be serious when she needed to, but she was just such a dork. Whenever she spoke, you just couldn't help but want to listen. Tohle přesně jak jsou tvé přítelkyně, prostě. A obráceně. Jo, a ne prostě, že to chcete mít vinný, jak pokec jindy a tak dále. A vydala si tohle. Myslím, že jsem mi tohle dala předtím. Tak mě sedí. Sophie was more than just a poet. I want people to remember that. Well, I did the best I could. Guess I should go find Moses. Tak jsem je pusl. My už jdeme. Naschledanou. Tak se s ani nerozloučí, no, co se jde dělat. Čau. Ani nás nevnímá. Nevadí. I should talk to Moses. He's waiting for me in the fab. No, to že to pro ně pizela piča, tak to je docela dlouhý, ty vole.
Počkej, co to je? On bude asi tady, vole. Bych typoval někde. Maybe whoever's pen that is will write about how I picked a lock with a spoon. I know I would. Ty jedna sviňo. Jo, vy to, jasně, vy to berete jako hru, jo. Ale já to hodně často porovnám jako, když by ta hra nebyla, jo. Moses looked drained. No surprise after everything. Nebo jde venku. Tak mám vidět, co zkrátka kaklu, ty vole. Aha, okay. I wonder if Moses has gotten his hot chocolate yet. Podíváme se. I told you, don't contact me on this phone. And texts only, no calls. This sounds interesting. Well, I'm sure the police know that already, even if... I understand that, but did they find anything? Interesting call? Loretta. Jeez. Scared the hell out of me. Did you need something? Need? Nah, I was just curious about Dr. Hunter's phone call. Seems I'm not the only one. Tak, já jsem neposlouchal. Wow. Caught in the act. I swear I used to be better at this kind of thing. Did you? That sounds like a story I should hear. Well, since you're not busy, maybe you could help me out, you know? One snoop to another? I'm not, Just hold on. Let me relocate. What can I do for you? You could give me a quick soundbite for my podcast. I guess that's fine. What do you need? Just for background, you were close friends with Safi Lowell and Fayed. Oh. Yeah, we were friends. Is it true she used school resources for personal purposes and that her mother turned a blind eye? I'm not gonna help you smear Safi. If you're not into it, I'll just go interview Dr. Hunter instead. I'm sure we'd have a lot to talk about. You're bluffing. You were trying to listen in too. You said so yourself. Už se mi nelíbí. Papa. Oh, shit. Hi, Professor. I just thought you might want to know that Miss Caulfield's been listening to your calls. Loretta, I don't know how you have time to be a snitch when you still owe me revisions. Beat it. Dobře, tak ty nakrál bonzacka. What? A little shit. Taky si říkám. But she's not a liar. Anything you want to tell me, Max? Jo, já vyšetřuju vraždu. A tak musím poslouchat. Já mám alibi, chápete? Vyšetřuju vraždu. A v partnerském vztahu vyšetřuju nevěru. Ach jo, no nic, každopádně teď vážně. Abych hrál nejradši tohle, ale... I'm trying to figure out what happened to Safi, and I wanted your help. Oh, you're a gumshoe now. Detective Caulfield on the case. Vlastně. Give me a fucking break. You know, I really thought we were cool.
Just stay out of my way. Konec. Fantastic. Anything else want to go wrong today? Might as well pack it all in at once. Tak to mě vojebala. Gwen did just tell me to stay out of her way. Does that mean she really is up to something? Damn it. She just locked this. If I could just... No. Even if I could rewind, that shit's behind me now. No to se to, že se pak tady byli do půlnoci, tyhle vracet čas, tyhle furt. OK, takže... Ono stejně výsledky ty rozhodně se většinou lámou v 5. epizodě, v poslední, takže ono to zase tak horký není. Tyjo, kde ten zasraný Možíš? Kde seš ty vole, ty delino? Růže, sebram. These are pretty extra, but I think Safi would have appreciated that. No jo, ale kam je mám dát? No, jako docela dlouhý, ty, já to už jako teoreticky jak trošku vím, jak to. Okay. It's beautiful. Thanks. Tam mají Kvena usmířenou, vole. Ty skurvená svině, vole. Písko, prostě židla, vole, kráva bonzacká, vole. Tady Mojžíš. Co se dá dělat, no? Prostě bonzuje. Poor Moses. He seems so out of it. I don't even think he got his hot chocolate. No zase, kdyby si musel vybrat třeba, jestli má... Ne, já nemůžu, to nejde to, jako, ale ve hře, jo, když to připustím, kdybych si musel vybrat, tak to bylo na to čoku rozhodně. I wonder if Moses forgot his hot chocolate. Koupil čoku... Hey, can I get a hot chocolate? Or Moses, right? Oh, yeah, actually. I made one when I saw him come in, but he never came to get it. Here you go. It's on the house. Thank you. Really? Což... Dobrý. Ani neznám to jméno, ale to je jedno. Díky, kámo. Here. To warm you up. All right. I totally forgot. Thanks. Safe. I don't even know where to start. Hey. I'm sorry I didn't return your texts or call you. A zase v tomhle se pozná charakter. Když ví třeba tu osobu, tě potřebujete a teď se jí semla i něco v rodině. I get why you didn't. Umrtí v rodině, jo. Tam se pozná silný charakter právě, jestli ona opravdu pro to může nebo ne. And I'm sorry too. Ale teď je málo právě, no. Probably should have given you some space. Listen. The last few days have been hell. Tak jasně, protože se jsou... But we're both here now. Jsi z toho... And we're going to get through. To klasika totiž. I keep replaying it in my head. Could we have done something? Gotten there sooner or called her when she didn't come back? Why didn't one of us go with her, Max? Why did we let her walk off alone like that? Protože vždycky dobrý, když jsou dva jdou fakt spolu, protože v dnešní době ještě, kde je plno fiťáků, plno. No jo, ale ono se směje, no a potom když se stane, že tam někdo někoho koupit, tak už je po srandě, že? A takové já nelituju. Protože já si myslím právě, že je to náhodou Jo, já jsem viděl, říkám, bude zjistit, že to sní, tak o to by to bylo kouzelnější, ale prostě to, že si psal na mobilu, je jedna věc, a třeba si psal s ní, bude to brát jako dejme tomu, jo. A ona potom prostě pro ně přišla, i s kočárkem,
takže to nejde. A ještě kousíček jenom, to bylo tak 300 metrů od zastávky, ještě hezky spolu domů. Ještě si dali pusinku a ještě spolu hezky domů. A pokud si ještě psali spolu fakt jenom oni dva, tak to bylo úplně vysněné. No vysněné, tak já, to není moje, že, takže mi to může být jedno, ale spíš, jakoby, tak bych se nějak představoval prostě. A tak by to mělo být. Don't torture yourself. Nejdou, jo, ale jakoby... You can't change any of it. Ale... No nemůžeme, neboj, kámo. What if I can't do this, Max? You can't. Neither of us can. Not alone. But the next time you need me, I'll be there. Jo. I swear it. Ale jako chytlo mi to. Teď jak je to fakt česky, jak tam je tohle, jak tam je to skloňování, tak je to super. A vůbec obecně ta čeština jiná, no. Zrovna tady ta čeština nesedla, ajčko, to ne. Říkám, že to skřipali zuby. Tak. Ty pičo, tenhle chci, ty vole. Sophie weighs heavily on us today. In fact, my best-selling novel speaks to this precise moment. Sophie disliked my book, ironically, but sales don't lie. And being remembered for one's words is a kind of immortality. Grief is fleeting. But words are deathless. They endure. I want to honor Sophie Llewellyn and pay tribute to her unique voice. Hence why we're holding class on the quad today. Is that Lucas? Calmanero, head of the lit department. God, what a pretentious creep. Sophie hated his guts. To budeme podělat. Jo, směl se. Zapamatujte si lidi, si mají většinou k horšímu. Nedá se zase počítat pro počet, jo. Nedá se zase počítat třeba, když je mladý člověk a pak ho potkáte třeba v nějakých 40, to je zase trošku rozdíl, ale jakoby fakt ten člověk se tak nezmění prostě. I don't give a shit what Lucas does. You shouldn't either. It just bugs me seeing him up there, basking in everybody's sadness. Sophie never found the audience that so few of us enjoy. It's up to us to keep her fire burning. Tell me that shutting him up won't make me feel better. It won't. But I wouldn't blame you for trying it anyway. I'll find you later. I can't watch this. Stůj ty zmrde. Já jdu vypráskat. Ugh, Lucas gets under my skin. I could try to shut him up, or I could just stay out of it and go keep Moses company. I paused. Aha, tak tady máme zase rozbočku do piči. Díky za ten balíček. Ve špatných rukou by mohl způsobit trochu pozvyšení. A tak... Proč jsem zavřel cesty, vole? Musíme flirtovat, no. Musíme hrát všechno v té hře. No, přesně tak. Double entendres can't be his whole personality, right? Moje jo, já mám rád můj smysl. Já mám rád... Třeba u mě mám rád... Jak bylo to, ale mám rád inteligentní humor. Já vlastně mám rád téměř všechny humor, no. Ale... Moc nemusím takový ten černý. Tak jo, už mám rande, ok, tak se to dělá. A tak Max teď nějak vypadá, že? To je potom lehký. Catch my breath. Srano, to je čuráka. Asi nemůžeme. Jsou hodně úkoly. Kde je, vole? Peels back the bitter cold. Here if you need anything. Facing. And I feel a forgotten hope.
like a pack of light. Extra security. So why don't I feel any Tak hezky to safer? hlídají, vole. Kam šel? Morning is here at last. To je dement, ty vole. Já radši mu zavřel hubu, ale tak... Stejně. Some of history's greatest writers were notoriously shy. I'm glad Lucas Colmenero isn't one of them. I don't know. That was a bit much for me. But everyone grieves differently. He's a good guy. See? Aren't you glad I made you take Lucas's class this term? You almost broke our blood pact. You didn't make me. And since when does agreeing to take one Lucas-taught course a semester meet the legal definition of blood pact? Since forever, Hammurabi put it in his code. Okay, word. Hammurabi been new. Seriously though, are you really considering law school, Shiloh? I'm more than considering it, Alexa. You're the best writer I know. You could be the next Lucas Colmenero. I'm pretty content being the first Shiloh Harris. All I'm saying is, if I got effusive praise from my favorite writer, I'd consider a career change. Look, as proud as I am of the Mausoleum Fire, and grateful for Lucas's words, your A Gathering in the Garden is better. He doesn't seem to think so. He also doesn't know everything. Besides, effusive praise from a friend is much more valuable. Thanks. Hey, wait. Are you lawyering me right now? Never. But in 5 years, when you've got Lucas's job, he'll wish he'd noticed you. No objection. What did you end up submitting for your final anyway? A chorus of petrichor. Hold up. As much as I love A Gathering in the Garden, and I do, petrichor bodies it. You really think so? If Lucas doesn't love it too, I'll eat my second favorite pair of J's. Does that rise to the legal definition of a blood pact? It definitely does. Bože, to jsou krávy, ty pičo. To jsou takové dementky, že... Where did Moses head to? Kam šel, more? Tak to jsou sprayeři, vole, napsali ryb, tak to jsou určitě oni. Takže musím najít sprayera, tady můžeš. Poor Moses. He really hasn't been the same since that night. Ale musím se, že jako na první díl pičo docela dlouhý, no? It's weird. Nobody here saw her. Just you and me. I feel so disconnected from all of them. It hits different, doesn't it? Ano, je to jiné. Hey, I have a question about Sophie. Okay. What's the deal with this bench? You two used to sit here all the time. Já bych šel i na lavičku. Oh yeah. Guess we did, huh? This was our lunch bench when we were both teaching summer school. For someone so chatty, she really got the appeal of comfortable silence, you know? Všechno to mi zní, to právě super. Hey Max. Yeah. Si rozumíte potichu. I'm gonna use present tense. For just a little longer. I'm not ready for Sophie to be a was yet. I'm with you, Moses. Go ahead and stay present My tense přitom as časem long as you mimochodem, kámo, want. budeme žít, takže to jako... Just jako... a little longer. Ale je to vtipný, tyhle, co stalo takhle s tím časem, no? Kdyby to bylo v reálu. Že jste... No, když by to moc rozdělený nebylo. How did you guys meet anyway? I never asked. It's not much of a story. I came to Caledon late, mid-year. Sophie was assigned to give me the big, shiny grad student tour. I think she saw it as a chore. Doesn't Yasmin have a VIN for that? Exactly. But then she saw this bracelet I got in Kyoto. A little cherry blossom. I've always liked that bracelet.
Ale se líbí, že She just není finished a poem náramek. called Hanami. It means watching blossoms in Japanese. A to je prostě spojení mezi ženou a mezi mužem. Jenom takový, žádný jiný. I haven't thought about that in a while. Okay. I think I might need a little alone time. Probably just as well. I gotta get over to the observatory anyway. You'll text if you need anything? Yeah. Promise. Promise. To se znovu You dokonale. too. Promise. Yeah? Promise. Ty pičo, to je dlouhý, ty vole. Já to nechci přerušovat, ty vole. No. You want to go in aggressive with the red deck. Hit hard and don't let up. Blue's more tactical. Moses? It's not rock, paper, scissors. Any colored deck can beat any other with the right cards. Yeah. Anytime. Later. What the hell was that? Co to bylo, kámo? Where's that other Moses? How do I bring him back? Super. Já se ještě musím přehrát právě, ten, co tam říkal, jak jsem seznámený, ne, že by to bylo podstatný, stejně na to zapomenu, ale zní to dobře. Tak, jak jsi poznal? Přišel pozdě, no to víme, blablabla. What's the deal with this Aha, tak to bench? ještě není ono. I haven't thought about that in a while. That I got in Kyoto. Anyway, I never asked. It's not much of a story. I came to Caledon late, mid-year. Safi was assigned to give me the big, shiny grad student tour. I think she saw it as a chore. Doesn't Yasmin have a VIN for that? Exactly. But then she saw this bracelet I got in Kyoto. A little cherry blossom. I've always liked that bracelet. Ale se líbí, že She just není finished a poem náramek. called Hanami. It means watching blossoms in Japanese. A to je prostě spojení mezi ženou. Super. Forza Motorsport měla být uložena nákladu. Bravo. Takže my musíme dát Ečko. Teď máme... Aha. Where is that up? I come in peace. Declare your allegiance! Come on, Diamond. Seriously? Conscientious objector. That's what they all say. I'm unarmed, okay? Just want to get out of Coco. That's it. Snowballs down. Let the observer pass. What is going on? What am I seeing? Better keep following Moses until I figure it out.
Ale fakt to brošničku má jak v tom. Kada mluví, že tu schopnost musí furt aktivovat, píčo, kurva, že to nevydrží, ty vole. What are you doing out here? Your final's in 5 minutes. I'm not the one taking it. It's time for our Coco. Sophie? You're hopeless. These poor kids pay tuition. Hey, I have a 5-star rating on Teacher Rate. I can't believe Max would stand me up. You were supposed to have lunch at the Turtle. This is happening. This is real. Probably afraid you'll charge the whole thing to the card. Oh my god, dude. Go. Papsa. It's too cold for this. That really was Sophie. I think I have to get to her. Tak, ten zmizel, takže teďka zase pro změnu jdeme za Sophie. Ne, sorry, co totiž sedí ona, ty, počkej, kde ona byla, ty vole, kam šla? Kam šla tady, Lila? To není ona. If you're not here in the next 5 minutes, I'm going to tell Moses if you don't want to be late. Bye. Tady je. If she could just hear me like I can hear her. Sophie! I'm right here! Right in front of you! Fuck it. I got pizza rolls in my office. A co to je? To je kouzlo, víte? Já bych třeba obětoval úplně všechno, abych se mohl Jeez. There you are. Thought I was gonna freeze to death. Bravo. Jo, pusinko, ty nevíš události, které se staly. Dobrý. Zatím dobrý. Čeština super, OK. A budu se pomaličku se chystat, no. Zkusím to potom ještě dohrát. Aha. Konec, takže už nemusím. OK, takže... To jsou zmrdi normálně, ty vole. 51%. Ty kurvy. Já to říkám, jo, a to ještě bylo jenom protože to je hra, jinak by to bylo takhle a to bylo ještě 0,00001%, jo. Tohle by dalo strašně malou lidí. A to ještě bylo jenom, že máte obětovat město. Nedej bože, kdyby to byly jiné scénáře. U mě to je vždycky, jak jsem říkal, u mě to je... Vždycky by vyhrál partnerka a takhle to prostě musí být. Chloe je vděčná, že je naživu, ovšem minulost ve vás pronásleduje. Takže... Tohle bylo rozhodnutí. Amanda. Pozvali jste Amandu jako kamarádku? Nebo na rande? No, tak to bylo jasný, že?
teda více lidí, že jo, 74%. Jako v kontextu, že jo, vám se líbit bude na 100%. Možná by jako... Není to můj typ úplně, ale zamávat bych se to také mohla. Ale říkám, tam je rozhodující, já to schválně komentuju schválně tímhle stran. Protože jak říkám, já prostě vím, že mi se líbí spoustu věcí. Ale zase milující člověk by nemohl nikdy životě dělat to, co je třeba v té hře, to, co na sociálních sítích. Ale to je to, co říkám, vy taky milovat ani neumíte. Amanda je nadšená, že s vámi může navázat moc. Já taky, to byla rozbava, tak to celkem logicky, že on se pohlední, teda. Max se pohledná, takže jakoby to není problém. Loreta. Dokončí jste rozhovor s Loretou, nebo jste jí řekli, že blafuje? Víte, už Loreta je tam mrchála. Tak, opuštěná místa. Max má prázdná místa kvůli potenciálu. Plíšák. No, jak jsme ukradli, jo, to není špatný, jo. Max s Kule byli kamarádky. To jsme vlastně určili, to jsme dali. Vlastně mi tady souhlasili asi ty procenta, že oni prostě jakoby, když tam dali, nebo aspoň jsem tak vnímal, že když tam dali, že když chtěli zbalit tu, tak zároveň dali tu, že balicí hláška 40% použilo a uspěla. No, to bylo jasný, že musíme dát tohle. Další věc, umělecké vtípky. Takže jsme to dali, hardlegle vlastně vyberu. To jsme si vybrali tohle okamžik zamyšlení na střeše, Max se zamyslel na střeše observatoře. 43% Max se podařilo zajistit tajemství. Jo, které jsme nezjistili, a pak Max vyhrál a Safi si své tajemství. No počkej, jo, aha, tak on tady stejně to moc lidí nešlo, protože když se to k vlastně vemete, tak kdybyste jí to řekli, tak on by se stejně neměl už žádný vliv. Ale my jsme ho taky zjistit nemuseli, ale potom bylo, že jsme ho vyhráli, takže vidíte, že tady v tomhle to vůbec nehralo roli, jestli jsme se tam dali nebo ne. Já mám takový svůj vlastní vnitřní klid, pocit, jakože kdyby to třeba bylo doopravdy, tak víte, jak to je. Protože vlastně, když je skutečný přítel ten, že můžete vyzradit fakt v podstatě všechno, jo. Protože víte, že to někomu neřekne. A to má být právě jenom v partnerství. Partnerství má být nejvíc, ale bohužel partnerství odpad prostě, bohužel tak to je. Takže tady v podstatě víme, že Max se bude zjistit. Mohli jsme jí říct, ať si to nechá, ale to není podle mě správný, no. Fotostěna. Max si svou fotostěnu přidal fotky. A tak asi jsme tady nějak to přehlídli. Okamžik zamyšlení v kárně. Max se zamyslel v kárně, nebo se nezamyslel. Mojžíš horkou čokoládu. 20% on se Mojžíš horkou čokoládu. No to jsou správci, no. 80% to souhlasí. Smradí ze sraní. A Češi to bylo 100% rovných. To prostě bohužel také Sofína příčina smrti. Max řekl Jasmín, že... Tak jsem byl aspoň originální. Výběr Safini 17% si bral fotografie zamýšlené, vášnivé, a 37% si bral fotografie hravé Safi. A tak ty dvě, tak nemusí být špatný tohle, ale jako mi přišli, že z toho jsem říkal vlastně tohle a to je prostě jasný. Proslov na Safině rozlučce. Max promluvá. Na rozlučce, co jsme neudělali. Max odmítnul promluvit. Aha. To jsme minuli, ty vole. A tak se možná někdo ještě zahraju, uvidíme, jak to bude moc rozdílné v tom, potom ty dialogy a tak, že se možná někdo ještě zahraju. Jo, to bylo možná tím, že my jsme vlastně si mohli vybrat, okay. Takže jsme dobří a tím to skončilo. Nenechte si ujít. Chcete přihraní koči, počkej, chcete-li si přihraní? A tak já ho nemám, myslím.
To se na to s vámi podívám, tyjo, co to ten kočičí obsah. Nic video můžu vypnout, co mám třeba.